Dobrý večer. Vítám vás zde v tělocvičně našeho Saleska. Všechny srdečně. Nejvíce tady vítám našeho milého hosta, pana doktora Jiřího Grigara. A dovolte mi jednu takovou malou vzpomínku. Vzpomínám si, co by kluk. Jsme doma v knihovně, jsem našel jednu knihu od pana doktora, která se tehdy jmenovala Vnitru vesmíru, myslím, v hlubinách vesmíru, ze 70. let a už tehdy jsem si tu knížku prolistoval, co by kluk. A myslím si, že podobně jsme na tom i my, protože jsme přišli sem, protože máme v sobě touhu po poznání. Jak to vlastně je mezi tím nebem a zemí? Nebo možná ještě více, jak je to vlastně na tom nebi. A myslím si, že pan doktor, jsem se dočetl, že on totiž, po něm je pojmenována dokonce jedna planeta, na nebeské planetka na nebeské obloze. V 70. letech byla pojmenována po něm, jeho jménem, tak si myslím, že on nám asi může opravdu více říct, jak je to na tom nebi, jak je to na té zemi, jak je to mezi nebem a zemí. Takže já ho velice srdečně vítám. Ještě mám jednu takovou informaci, upozornění na další přednášku našeho programu Savio, která bude za 14 dní a bude se týkat cestopisu s názvem Rok v Africe. Misijní dobrovolnice Markéta Lengálová nám přijde povídat o tom, jaké je to v Africe. Přednáška nebo večer, který budeme trávit, bude nejdříve hodinová přednáška, tak plus minus, a pak by měla být půlhodinová diskuze, mikrofon bude kolovat, takže když budete mít jakýkoliv dotaz, tak počkejte na mikrofon. A já už teď předávám slovo panu doktorovi a vítám ho mezi námi ještě jednou. Dobrý večer. Než se dáme do toho přednášení, tak bych ještě měl jednu technickou poznámku, a to, že jsem přivezl dvě publikace. Jedna z nich je soubor mých přednášek, jedna z nich je dokonce stejného názvu jako ta, která dneska tady zazní, které vyšly na základě přednášek, které jsem měl před časem na různých místech v republice, myslím, jedna z nich byla také v Brně. A ty přednášky vyšly jako samostatný tisk pod názvem Svět vědy a víry v nakladatelství Aldebaran ve Valašském Meziříčí. Takže tam o tom u vchodu, jak je ta recepce, tak tam je možné se po přednášce na tu knížku podívat. Kdo byste měli zájem si ji koupit, tak stojí 100 korun. A kromě toho jsem přivezl ještě další brožuru, která se týká takové panelové diskuse, které se zúčastnili přírodovědci, filozofové, ale také novináři na Akademii věd v Praze. Tu panelovou diskusi jsem moderoval a potom jsem požádal všechny účastníky, aby autorizovali své vstupy. Takže tam je vlastně o té vědě a víře pod takovým zajímavým názvem Věda a víra, jednota, boj protikladů anebo lhostejnost. Takže tam hovoří lidé z různých pozic a myslím si, že ten záznam je docela zajímavý. Také u těch mých přednášek je ještě záznam diskusí, které proběhly po těch přednáškách, tak i ty zajímavé dotazy jsou tam zaznamenány. Takže to je pro ty z vás, kde byste měli jako hlubší zájem o tu záležitost. Kromě toho ještě potom na konci přednášky uvedu další literaturu, která se dá u nás číst v češtině a která se toho tématu týká. A jinak, jak už jste slyšeli, tak po přednášce bude prostor na diskusi. Já nedovedu nikdy odhadnout, jak dlouho budu mluvit, ale snad nepřetáhnu příliš tu hodinu, aby byl čas na to, abyste se mohli ptát. Ať už by to bylo k tématu, anebo i třeba mimo téma, protože někteří z vás třeba by měli zájem o nějaké astronomické novinky, které tady nezazní, protože my se budeme starat spíše o tu historii vztahu mezi vědou a vírou. Ta historie je dosti dlouhá a začíná obdobím středověku. A u nás je takový předsudek velice rozšířený, že když někdo řekne slovo středověk, tak první přídavné jméno, které většinu lidí napadne, že ten středověk byl temný. To považuji za velkou nespravedlnost, protože když se podíváme na historii lidstva, tak v každé epoše od starověku až po současnost jsou naprosto temné epizody a někdy velmi dlouhé.
A kdybychom to brali nějak absolutně, tak si myslím, že nejtemnější století, které lidstvo zažilo, bylo to minulé, 20. To byla přece jedna hrůza za druhou, dvě světové války, dvě diktatury, které se rozšířily po větší části světa, takže si myslím, že s tím těžko v minulosti lze něco srovnávat. Ale v každém případě je to naopak právě středověk, který je podstatou základu vytváření vztahů mezi vědou a vírou, který byl zprvu naprosto harmonický. A to z toho důvodu, že většina lidí, která tehdy měla možnost se věnovat přírodním vědám, tak současně byla také teologie a filozofy. Jak to tady vidíte na těch lidech, kteří tady jsou napsáni na tom prvním obrázku, kde ještě jedno takové divné slovo, scholastika. To také má velmi špatnou pověst, to je téměř neslušné slovo, když řeknete o někom, že je scholastik, tak ho už vlastně odsoudíte předem. A zase je to nespravedlivé, protože scholastici byli lidé, kteří vlastně jako první soustavně začali pracovat na tom, abychom naše poznání, ať už v jakémkoliv oboru lidské činnosti, měli utříděné na základě principů logiky a na základě jasných důkazů, které prostě vyplývají z určitých premis, které zase musí být dobře odůvodněny. Čili ani to není správné, když se říká, že někdo je scholastik, že je to špatně. Je to vidět i na těch velkých osobnostech, které tedy ve středověku rozvíjeli přírodovědecké myšlení stejně jako teologii. Především je to Albert Veliký, právě proto je veliký, že byl jak teolog, tak přírodovědec a vidíte, že žil na vlastně prakticky celé 13. století. Po něm přichází další velký učenec, ale také církevní učitel Tomáš Akvinský v 13. století, který založil směr, kterému se říká ve filozofii tomismus, který vlastně představuje ucelenou racionální teologii, čili teologii, která vychází právě z těch premis, které odvozovali scholastici. A konečně je to jedno jméno, které je méně známé u nás, a to je už konec 13. a první polovina 14. století. To je britský filozof William Ockham. Po němž je pojmenován princip, který se dodnes používá zejména v přírodních vědách, ale myslím, že by se měl používat univerzálně a kterému se zkráceně říká Ockhamova břitva. Ta Ockhamova břitva je následující výrok, který, když se to přeloží z latiny do češtiny, tak zní asi takhle. Jevy se nemají zmnožovat, pokud to není nevyhnutelné. Co to v praxi znamená? Znamená to, že se snažíme vysvětlovat jednotlivé skutečnosti, ať už v přírodních nebo společenských vědách nebo v teologii, co možná nejjednodušším způsobem. A teprve tehdy, když z nějakého důvodu nemáme tu možnost, abychom tímto jednoduchým způsobem něco vysvětlili, pak teprve máme právo přistoupit k nějakému komplikovanějšímu vysvětlení, protože existuje taková základní zkušenost, kterou máme při porovnávání našich vědomostí s tím, co nám příroda předvádí, že obyčejně ta nejjednodušší vysvětlení jsou ta nejlepší. Takže tohle jsou zásady, které byly, jak vidíte, položeny už ve 13. a 14. století křesťanského letopočtu a byly to vlastně z lidé, kteří vycházeli z křesťanské teologie, čili tehdy ta teologie s vědou měla velmi úzkou symbiózu a většinou i to byla osobní konexe, že to byli ti lidé, kteří dělali obojí. Pak teprve přichází novověk a ten je charakterizován v přírodních vědách, zejména těmito jmény, která tady postupně proberu. Mikuláše Koperníka jistě všichni znáte ze školy. V roce 1543 publikuje to, čemu říkáme heliocentrický systém, to znamená názor, že středem vesmíru je slunce, nikoli v země, jak se do té doby myslelo, to byl ten geocentrický názor. Je pravda, že Koperník měl své předchůdce ve starověku. Když se podíváme na antické filozofy, tak celá řada z nich dokonce s přírodovědskými argumenty přišla, že středem vesmíru bude slunce a nikoli země, jak se myslelo. Ale na to se potom zapomnělo a muselo se to vlastně znovu obnovit, objevit v Koperníkově díle, které ovšem tím, že Mikuláš Koperník, on byl, jak víte, katolický duchovní, ale byl také vzdělán v přírodních vědách a zejména v matematice, tak on tomu dal teprve ten matematický kabát. Takže to bylo to cenné, co mu přinesl ve své heliocentrické soustavě. Samozřejmě, že ta heliocentrická soustava v té době byla svým způsobem nedokonalá, protože Koperník se ještě stále domníval, že jediné rozumné křivky, které mohou opisovat nebeská tělesa ve sluneční soustavě, jsou kružnice a že slunce je v centru těch kružnic. To není pravda a to musel přijít další člověk, o kterém za chvíličku budu hovořit, který ukázal, že je to nějak trochu jináč, ale velice podstatně, protože teprve pak ta heliocentrická soustava mohla zvítězit.
Po Koperníkovi asi nejvýznamnější člověk, kterého musíme připomenout, je italský učenec Galileo Galilei, který vlastně zasáhl do mnoha oborů přírodních věd, zejména přirozeně do fyziky. A byl to člověk, který se dozvěděl na počátku 17. století o tom, že v Holandsku byl patentován přístroj, který umožňuje zvětšovat a přibližovat vzdálené objekty. Podle toho popisu, který si Galileo přečetl, byl schopen, protože byl šikovný instrumentátor, si postavit vlastní dalekohledy, vybrousil si vlastní čočky a těmito přístroji jako první na světě začal pozorovat oblohu. Předtím se to používalo spíše pro pozorování pozemní. A v krátké době, kolem roku 1610, začal studovat nejprve ta tělesa nejjasnější na nebi, to znamená díval se především na měsíc, najednou viděl na jeho povrchu spoustu útvarů, které připomínaly útvary na zemi, to znamená byla tam pohoří, byla tam údolí, ale byly tam také spousty kráterů, které tak na zemi ani moc nejsou. Takže najednou se ukázalo, z čeho vlastně měsíc je, že je to kamenné těleso, které je relativně blízko k nám. Na těch ostatních tělesech už takové podrobnosti neviděl, ale přesto zjistil například, že Venuše má fáze, tak jako náš měsíc, že kolem Jupiteru obíhají čtyři malinké, on tomu říkal trabanti, dneska tomu říkáme měsíce nebo přirozené družice planety Jupiter. U Saturnu viděl něco, co vypadalo jako takové uši na boku toho kotoučku a občas ty uši mizely. On tomu říkal sluhové, kteří jako měli podpírat toho Saturnu, který je nejvzdálnější planetou viditelnou očima ve sluneční soustavě. No a potom pozoroval na slunci, pozoroval sluneční skvrny, jak známo, a tím zjistil, že slunce se otáčí, protože ty skvrny putovaly po slunečním kotouči pravidelně v určité periodě. No a když se díval na hvězdy, tak zjistil, že hvězdy v mléčné dráze, teda takhle, že mléčná dráha, která byla pozorována očima jako spojitý pás na nebi, že se skládá vlastně ze spousty hvězd, čili že je to součást hvězdného vesmíru. Takže v relativně krátké době přístrojem, který je mimořádně primitivní, kdybychom to srovnali dnes s tím, co máme po ruce, tak by to bylo spíš takové lepší divadelní kukátko, čím vlastně pozoroval ten vesmír. Tak udělal zásadní objevy, protože měl najednou přístroj, který byl pořád lepší než lidské oko v tom zkoumání vesmíru. A Galileo se stal právě z toho důvodu, že viděl, jak kolem Jupiteru obíhají ty čtyři měsíce, se stal velkým zastáncem Koperníka, protože viděl, že vždycky to větší těleso je centrem a to menší těleso obíhá kolem něho, čili z toho také usoudil, že musí Země obíhat kolem Slunce. A tak velice rozšiřoval heliocentrický názor i dokonce, jako řekl bych, jako popularizátor vědy. Napsal o tom traktát, který vyloženě byl určen široké veřejnosti, který srovnával geocentrickou soustavu a heliocentrickou. A oba dva ti jako představitelé těch směrů spolu v té knize jakoby diskutují. A je tam potom moderátor, ten moderátor je Galileo, a ten ukazuje, že teda ten heliocentrický systém je ten správný. Víte potom, že Galileo měl velké potíže s církevními autoritami, protože se byl několikrát obviněn z toho, že učí bludy. A dokonce nakonec byl podroben procesu, kdy byl odsouzen k domácímu vězení a k tomu, aby odvolal ty své názory. To je taková dosti smutná kapitola, o tom by byla zvláštní přednáška, myslím, že někteří z vás možná znají některé moje spisy na toto téma, ale jsou o tom teda dneska poměrně rozsáhlé záznamy, protože, jak víte, zásluhou papeže Jana Pavla II. Byl Galileo plně rehabilitován už asi před 20 lety. A teď přichází ovšem ten Kepler a to je, myslím, právě to jméno, které bychom měli si připomínat, stejně jako jméno Galileovo. Oni působili prakticky ve stejné době v astronomii. Johannes Kepler v té době dokonce byl v Praze. Přišel do Prahy, protože v Praze tedy působil jiný slavný hvězdář Tycho Brahe, dánský hvězdář, který přišel na dvůr Rudolfa II. V roce 1600. Kepler se sem dostal v zápětí a to z toho důvodu, že chtěl s Tychonem spolupracovat. Tycho měl totiž vynikající pozorování planety Marsu a Kepler tušil, že z těchto pozorování by mohl odvodit skutečné zákony pohybu nebeských těles, které by byly odlišné od toho, co vlastně si myslel Koperník. Na neštěstí Tycho po příchodu do Prahy poměrně brzo umírá, byl tady jenom asi necelé 2 roky. Ale Kepler nakonec se dostal k těm pozorováním a s jejich pečlivým rozborem potom odvodil v Praze v roce 1609 první 2 zákony pohybu nebeských těles, kterým dneska říkáme Keplerovi.
Ten třetí zákon pak odvodil v roce 1618, když už z Prahy odešel, protože Rudolf II. Jeho jako mecenáš umírá v roce 1612. Ty Keplerovy zákony říkají, na rozdíl od těch kružnic ideálních, o kterých si myslel Koperník, že nic ideálnějšího nemůže být než kružnice, zase podle toho principu jako břitvy, tak tady se ukázalo, že je potřeba pokročit dál a že je potřeba vymyslet něco komplikovanějšího, a to něco komplikovanějšího místo kružnice je elipsa. Čili ve skutečnosti jednotlivé planety sluneční soustavy, jak Kepler zjistil, obíhají kolem Slunce po elipsách a Slunce není ve středu té elipsy, v průsečíku těch os, ale je v takzvaném ohnisku, čili mimo ten střed. A to je právě ten důvod, proč ta Koperníková soustava v tom původním znění vlastně nedávala moc dobré souhlasy s pozorováním, protože tam byly ty dvě chyby. Že místo elipsy měl kružnici a Slunce měl uprostřed místo, aby ho měl v ohnisku. Tak samozřejmě kružnice má ohnisko ve středu, že? Takže on s tím nemohl nic jiného lepšího dělat. Takže Keplerovy zákony byly mimořádně důležité pro další rozvoj astronomie a z nich potom vyšel jeden z nejslavnějších fyziků všech dob, Isaac Newton ve Velké Británii, když v roce 1687 vydává knihu, která se jmenuje Základy, nové základy přírodovědy, Principia, a tam je matematicky odvozeno, proč vlastně obíhají ta tělesa tímto způsobem, proč ty Keplerovy zákony platí, totiž, že existuje všeobecný zákon gravitace, vesmírné přitažlivosti, který se týká nejenom objektů na nebi, ale také objektů na zemi, čili my tady, jak sedíme v sále, tak se přitahujeme, jenomže ta síla přitažlivá mezi námi je strašně slaboučká, takže nevybíháme ze svých míst a neběžíme do nějakého centra, kde bychom se všichni zhroutili na černou díru. Ale u vesmírných těles to tak může být, gravitace jsou potom velmi veliké a skutečně vznikají takové situace, kdy teda prostě dochází k tomu zhroucení. Ale to už jsme předběhli dobu. Čili od chvíle 1687 má věda velký nástroj k tomu, aby mohla jednak z Keplerových zákonů, ale také z toho gravitačního zákona začít odvozovat, jak se pohybují nebeská tělesa. A to vedlo k velkému pokroku nejenom astronomie, ale zejména fyziky a potom také ostatních přírodních věd, protože se najednou ukázalo, že jestliže odějete nějakou myšlenku do matematické formulace, tak tím máte dobrý nástroj k tomu, abyste ji mohli testovat, zda je správně nebo není. Dokud jenom jako tak vykládáte kvalitativně, tak pochopitelně všechno je možné. Všechny domněnky jsou rovnocenné, ale to rozhodující kritérium je vždycky, jak to potom souhlasí číselně, a čím lépe, tak tím je ta teorie podpořena více. Takže v roce 1725 se takhle podařilo podpořit tu myšlenku, že je to Země, která obíhá kolem Slunce a nikoliv naopak, jak se zase myslí lidé ve starověku nebo ve středověku. A to zásluhou britského astronoma Bradleyho, který objevil efekt, který se jmenuje aberace světla. Nebudu tady vysvětlovat detaily, jenom řeknu, že k tomu, aby mohla vůbec aberace světla být, tak musí Země obíhat kolem Slunce, to za prvé, ale za druhé, rychlost světla musí být konečná, protože ještě Isaac Newton si myslel, že rychlost světla je nekonečná, že prostě v tu chvíli, kdy to světlo je vyzářeno, tak se odsne u pozorovatele, ať je jakoliv daleko. To bylo z toho důvodu, že rychlost světla je tak veliká, že se tehdejšími prostředky prostě nedala změřit. Zdálo se, že to tak je. Ale není to tak. Rychlost světla se dá změřit dnešními prostředky. Víte, že je to těch zhruba 300 000 km za sekundu. A toto je zároveň mezní hodnota pro šíření jakéhokoliv informace nebo signálu ve vesmíru. Ale to vyplývá až potom z novější teorie relativity. Takže ta aberace světla hvězd byla vlastně důležitá proto, a to vidíte, že už je 18. století, že se tam definitivně našlo fyzikální poučení o tom, že je to Země, která obíhá kolem Slunce, kdyby neobíhala, tak by ta aberace světla hvězd nebyla pozorovatelná. A konečně v 19. století, kolem roku 1839, zásluhou Friedricha Bessela, německého astronoma, ale také dalších astronomů, kteří to udělali prakticky současně s ním, se podařilo ukázat, že hvězdy nejsou od nás stejně daleko, jako si ještě myslel Koperník, čili že neexistuje nějaká, řekl bych, průsvitná sféra, nějaká velká průsvitná koule, na které jsou hvězdy přilepeny a že jsou všechny stejně daleko od nás a ta koule, že se otáčí kolem Země, ale naopak, že hvězdy jsou různě daleko a podle toho mají různé paralaxy. To je vlastně úhel, pod kterým tu hvězdu vidíme, řekněme, na jaře a na podzim. A ten úhel je tím větší, čím je ta hvězda k nám blíž, a naopak tím menší, čím je ta hvězda od nás dál. Čili z velikosti té paralaxy se dá vlastně vypočítat vzdálenost hvězdy. A tehdy se ukázalo, že všichni ti předcházející učenci
měli absolutně zkreslenou představu o vzdálenostech hvězd. Koperník si myslel, že hvězdy jsou od nás vzdáleny asi 8 milionů kilometrů, tak to není ani k nejbližší planetě, že i nejbližší planeta Venuše je od nás podstatně dál. A tak když se zjistilo, že hvězdy jsou ve skutečnosti mnohem dále než Slunce, to, co bylo známo v tom 19. století u těch prvních změřených vzdáleností hvězd, tak se ukázalo, že ty hvězdy jsou přibližně milionkrát dál než Slunce a některé ještě víc. Tak to nám ukázalo, že hvězdy jsou vlastně fantastické objekty, které nám na obloze jenom tak blikají a vypadají tak slabě, jenom prostě proto, že jsou šíleně daleko. Že ten skok od sluneční soustavy, ve které se nachází planety, ke hvězdám je naprosto děsivý. Asi víte, že dneska astronomové pro populární účely používají zvláštní jednotky pro měření vzdálenosti. Říká se tomu světelný rok. Ten světelný rok je definován jako právě dráha, kterou uletí světlo tou rychlostí 300 000 km za sekundu, když letí celý rok, obyčejný pozemský rok. Tak ta nejbližší hvězda, kterou máme kromě Slunce přirozeně, tak na Slunce to máme 8 světelných minut, tak to je za rohem, ale na nejbližší další hvězdu už to máme 4 roky. Takže 4 světelné roky je daleko. Tak to je ten velký skok. Tady z těchto pozorování a teorií, které se takhle krásně doplňovaly, se ovšem vytvořila taková speciální filozofická konstrukce, které říkáme dodneška materialismus. Prostě fyzikové nabyli velké sebevědomí, že když umějí počítat, kdy bude které zatmění měsíce, zatmění slunce, kdy se budou odehrávat v pohyby jednotlivých planet na obloze, takže se třeba setkají v takzvané konjunkci a podobně. Prostě najednou z astronomie se stala velice exaktní věda, protože bylo možné předvídat tyhle úkazy na stovky nebo dokonce tisíce let dopředu a podobně ovšem také zpátky do minulosti. A to má také velký význam, protože třeba ve starověku, když si lidé dělali nějaké záznamy kronikářské, tak si pochopitelně všimli, že třeba bylo zatmění slunce nebo zatmění měsíce a napsali to do té kroniky. A dneska jsou to mimořádně cenné údaje, protože astronom vám dovede spočítat zpátky, že třeba v Babylonu muselo být tehdy a tehdy to zatmění. A tím se datují i ostatní události v té kronice. Takže to jsou takové opěrné body pro dávnou historii, kde vlastně jiné možnosti datování nemáme. Tak to vypadalo naprosto velkolepě a vznikla představa, že celý vesmír je jakýsi obrovský hodinový stroj, který je přesně seřízen, který stále tiká a který stále běží. A když známe zákon, kterým se to všechno řídí, to znamená zákon o všeobecné přitažlivosti, známe Keplerovy zákony, které nám umožňují počítat ty dráhy, takže vlastně umíme spočítat minulost vesmíru, přítomnost samozřejmě vidíme a budoucnost také, protože se to dá skutečně předvídat do budoucnosti a ty předpovědi vycházejí naprosto stoprocentně, tam není nikdy žádná chyba. Tak najednou fyzikové začali mít takový dojem, že už filozofii nepotřebují, protože už ji nahradí právě těmi výpočty a že vlastně celá příroda, tedy ta materie přírody, se dá tímto způsobem pojmout a že se postupně dozvíme, že je to jenom otázka času, než budeme mít nějaké lepší počítače, abychom zjistili všechno. Tuto myšlenku nejvíce rozvinul slavný francouzský matematik a fyzik a také astronom Pierre Laplace, který vydal koncem 18. století velkolepé dílo, které se jmenuje Nebeská mechanika, čímž se myslí právě ty pohyby těch nebeských těles na nebi. A tam jako ten názor, že vlastně už všechno budeme vědět, že se budeme rovnat fakticky Bohu, který také všechno ví, tak ten tam byl docela zřetelný. A vypráví se taková anekdota, která patrně je dokonce pravdivá, že Laplace se sešel s císařem Napoleonem v době, kdy už byl císařem, a kdy Napoleon mu říkal, pane profesore, já jsem si tu vaši knížku četl, tedy knížku, ona to byla učebnice, takže představa, že tedy některý soudobý vládce, že si čte učebnici fyziky, je dost málo pravděpodobná, ale tam to tedy takhle chodilo, ten Napoleon zřejmě tomu rozuměl. Tak Napoleon říká, ale já jsem tam nikde nenašel žádnou zmínku o Bohu. A Laplace mu na to řekl, občané první konzule, protože to byl ten oficiální název císaře, tuto hypotézu jsem nikde nepotřeboval. A tím dál najevo, že prostě, že už nepotřebujeme hypotézu o Bohu, protože už si umíme všechno spočítat sami. Čili ten materialismus dostal takový jako přírodovědecký základ a myslím, že se toho mnoho lidí drží do dneška, i když ta situace se od té doby Laplaceovi velice podstatně změnila. Teď se podíváme na ten druhou stránku té věci a to je tedy právě ta náboženská víra.
Přirozeně nebudu hovořit o náboženské víře v tom úplně nejširším slova smyslu, protože prakticky víme, že kterákoliv lidská společnost už ve starověku nějaký druh náboženství většinou provozovala, že to nebylo takový nějaký ten pustý ateismus, tehdy asi neexistoval. Ale budeme hovořit tady o křesťanství, nebo případně teda o těch náboženstvích, která souvisejí aspoň se starým zákonem, což jsou ještě to je judaismus a muslimové. Tak tam teda jako ta Bible, ten starý zákon v tomto případě, ale teda pro křesťany i nový zákon, hrál velice ústřední roli, protože z toho se vycházelo v poznání nejenom tom náboženském, ale také přírodovědeckém. A z toho důvodu právě nastal třeba ten problém pro Galilea, protože když najednou se ukázalo, že on odvozoval věci podle Koperníka, a naopak v Biblii je celá řada výroků právě ve starém zákoně zejména, které jako dávají takový návod, že Země je středem vesmíru a že všechno obíhá kolem Země, tak se říkalo, tak někde musí být chyba, a tak se ta chyba hledala v tom náboženství a že tedy ta věda vyvrací náboženství a už tady byl ten spor. Ale Galileo, myslím, nebyl rozhodně žádný ateista. Galileo říkal, a myslím, že to platí do dneška, že jsou vlastně dvě boží knihy. Ta jedna je Bible. A ta druhá je samotná příroda, čili když pozorujeme nebo když studujeme přírodu jako přírodovědci, tak vlastně také vidíme boží dílo, ale z toho druhého úhlu pohledu. Galileo dokonce to zesílil, nakonec už jsem to tady připomněl, že ta přírodní kniha boží je psána matematickým písmem, takže chceme-li ji pořádně porozumět, musíme se naučit této matematické abecedě. A to je skutečně, myslím, do dneška vidět, a je to vidět ve všech ostatních přírodních vědách, nejenom právě v té astronomii, že čím více pronikají do jednotlivých přírodních věd matematika, a to se stává právě v naší době, dneska už jako chemie je hodně matematická a dokonce i biologie už je matematická, takže tím se naše poznání této boží knihy docela prohrubuje. Naopak, ta Bible má svou úlohu proto, a to říkal současník Galileův kardinál Baronius, jak vidíte jeho životní data, tak to je 16. století, ten byl velice moderní, to je přesně pravda i dneska. Bible neříká, jak nebesa fungují, ale jak se máme do nebe dostat. Čili Bible nás přece poučuje o něčem úplně jiném, o tom, jak se má člověk chovat, jak má žít podle svého náboženství a v tomto smyslu je přirozeně nezastupitelná nejenom ve starověku a středověku, ale i v novověku, protože ty základní zásady, které v Bibli jsou pro lidské chování, tak ty platí zatím pořád a není žádný důvod se nad tím nějakým způsobem ošklíbat nebo se tomu nějak posmívat, protože pořád jako se ukazuje, že přesně tohle, co už starý zákon říká a co tedy nový zákon potvrdil neméně, zejména potom přímo v Kristově učení, tak to jsou věci, které mohou velice silně pomoci tomu, aby lidstvo vůbec mělo nějakou budoucnost, protože jinak se vrátíme do doby, a už to vidíte na mnoha místech na světě i teď, kdy si lidé budou navzájem takovými vlky, že se navzájem požerou. Že jo? Takže není to žádná jako vyčpělá doktrina, je to velice důležité, aby si lidé uvědomovali svou odpovědnost vůči lidské společnosti. Teď ta důležitá poznámka, která mě napadla už před mnoha lety, když jsem se začal zabývat popularizací astronomie nebo přírodních věd, tak když má člověk mluvit k veřejnosti, která pochopitelně nemá to speciální vzdělání, tak je důležité, aby se člověk dokázal vžít do situace takového všeobecného zkušenostního základu, který si člověk získá jednak ve škole, ale jednak také prostě svým vlastním životem, tím, že se ocitá v různých situacích, a snažit se vysvětlit ty zajímavé výsledky moderní vědy na základě určitých přirovnání. A když si vymyslíte to přirovnání, které ta pochopitelně není přesná věda, ale je podstatné, že tam má ty podstatné rysy zachovány, to znamená, že to jádro pudla tam prostě je, tak se trefíte a lidé tomu porozumějí a budou mít představu o tom, co vlastně ta věda udělala. A něco podobného je to s tím náboženstvím. Náboženství také není úplně jednoduché. To je prostě, zejména křesťanství, je poměrně komplikovaná struktura, velice náročná, ale v té Biblii se používá jednoho naprosto geniálního vynálezu, totiž podobenství.
Je to už ve Starém zákoně, ale speciálně to vidíte, když si čtete záznamy Kristových kázání, tak to je jedno podobenství za druhým. Vlastně Kristus nikdy nepoučuje přímo, ale vždycky pomocí nějakého příběhu, něčeho, co teda lidé dobře znají z vlastní zkušenosti, a z toho potom vytváří tedy tu důležitou poučku o tom, co, jak se mají lidé chovat. Takže vlastně my, kteří jsme začali s popularizací vědy daleko později, než byla Bible, tak si uvědomujeme, že tento vynález nám slouží stejně dobře jako v Bibli, čili že tím, že vychází z té denní zkušenosti člověka, tak potom může oslovit kohokoliv. Prostě to podobenství je vždycky cíleno tak, aby bylo srozumitelné všem. Dokonce Bible má tu velkou výhodu, že je srozumitelná i lidem, kteří třeba jsou negramotní, kteří si tu Bibli nemohou přečíst, ale kteří ji mohou jenom slyšet v nějakém kázání, tak už to stačí, aby pochopili, o co jde. A přirozeně musí sloužit i lidem různých generací, které přicházejí a kde ty technické podmínky a zejména ta technická dovednost se velmi mění. Když si vezmete, jak to je zejména v posledních letech nebo desítkách let, jak velmi rychle se mění okolnosti, za kterých žijeme, tak to je naprosto fascinující. Ale to podstatné, abychom byli lidmi, to se vůbec nemění. Tam je právě ta stabilita jasná, čili i ta starověká podobenství nám stále fungují, protože pořád jsou marnotratní synové, pořád jsou hořčičná zrna a pořád jsou prostě, já nevím, milosrdní samaritáni. Takže tohle všechno platí stále. Ten důvod, proč ten takzvaný materialismus z toho 19. století dneska vyčpěl, je v tom, že ve 20. století od samého počátku probíhala zejména ve fyzice naprosto fantastická změna výchozích parametrů. Říká se tomu změna paradigmatu někdy. A to hned ve dvou směrech. Ten jeden směr, ten souvisí s astronomií, to znamená s velmi velkým vesmírem, o kterém jsme si začali jako astronomicky zjišťovat, že je daleko větší, než jsme si mysleli. Už jsem říkal, ten obrovský pokrok, když se podařilo ukázat v 19. století, jak jsou daleko ty nejbližší hvězdy. A ve 20. století se ukázalo, že ty nejbližší hvězdy jsou opravdu hodně blízko v porovnání s tím, jak daleko jsou jiné hvězdy a celé hvězdné soustavy. Že hvězdy tvoří hvězdné soustavy, z nichž ta nejbližší, v které žijeme, se jmenuje Mléčná dráha, cizím slovem galaxie. Víme, že ta soustava má napříč asi 100 000 světelných roků, tak to ty 4 světelné roky proti tomu, to je jako kousíček. Ale ve 20. století, už ve 30. letech jsme věděli, že naše Mléčná dráha není jediná hvězdná soustava ve vesmíru, že kolem nás všude, kolem této soustavy jsou další galaxie cizí, které jsou zhruba stejně velké, mají stejný počet hvězd a jsou to jakési nestvůrné, obrovské placaté lívance, které se nacházejí v prostoru a vzdálenosti mezi nimi nejsou už jenom 100 000 let, ale dokonce miliony světelných roků. A takhle to jde dál a ten vesmír nám prostě na základě vědeckého pokroku se zdá čím dál tím rozsáhlejší a dneska je teda ještě nesrovnatelně rozsáhlejší, než byl na počátku 20. století. Takže to je ten jeden směr, že jdeme do velkých vzdáleností a do vysokých rychlostí a do velkých hmotností. A tuto myšlenku rozvinul nejvíce Albert Einstein, který udělal mnoho věcí ve fyzice. Už od roku 1905, kdy publikoval první práce, tak se stal jedním z nejvýznamnějších fyziků. Možná, že někteří víte, že v roce 1911 až 12 působil na Německé univerzitě v Praze, že to byla vlastně jeho první profesura. A tady už kladl základy k myšlence, která potom byla definitivně publikována v roce 1916, obecná teorie relativity. A to je dnes úhelný kámen našeho vědění, nebo aspoň metody vědění, jak zkoumáme velký vesmír, to znamená ten megasvět. Ale souběžně s tím probíhala ještě jedna revoluce a ta šla obráceným směrem. Zatímco astronomové tedy touží potom být co nejdál a co nejvíc a co nejvíš, tak existují fyzikové, kteří jdou zase naopak do toho nitra hmoty. To znamená, to jsou ti, kteří nejprve začali zkoumat, jak vypadají molekuly, potom zjistili, že molekuly se skládají z atomů, potom zjistili, že atomy mají atomové jádro a elektronové obaly a pak zjistili, že i tyto částice jsou ještě složené a dneska hovoříme o kvarcích a možná, že v budoucnosti budeme hovořit ještě o jemnějších částicích, co já vím. V každém případě jdou do té miniaturní struktury hmoty. A tam, jak se ukázalo, a to se ukázalo mezi lety 1900, kdy byla Plancková hypotéza o fotonovu jako kvantu energie, až do roku 1927, kdy byla vyslovena ta slavná Heisenbergova relace neurčitosti
o tom, že nemůžete současně změřit přesně všechny veličiny, které byste chtěli vidět u určité částici, tak se vytvořila úplně nová mechanika, která zdaleka není tak jasná nebo průhledná, jako je ta klasická mechanika, založená na Newtonově teorii, a to je takzvaná kvantová mechanika. Ta tedy nám popisuje děje v mikrosvětě a ta teorie relativity se uplatňuje zejména v megasvětě, zatímco v tom obyčejném světě člověka tam stále stačí ta Newtonova gravitační teorie, ta Newtonova statika, Newtonova mechanika, případně Galileův princip skládání rychlosti a podobně. Ale jakmile se ocitnete mimo tyto naše lidské rozměry, tak se dostáváte do potíží a musíte to udělat nějakým způsobem lepším. To, co je pozoruhodné, je, jak málo lidí na světě dodneška kvantové mechanice rozumí. Dokonce jeden z jejich nejvýznamnějších představitelů, nositel Nobelovy ceny za objevy v kvantové mechanice, americký fyzik Feynman, ten kdysi říkal, že jestli někdo tvrdí, že rozumí kvantové mechanice, tak nemluví pravdu. Čili to je velmi zvláštní, že i takový velký duch jako si uvědomuje, že té kvantové mechanice pořádně nerozumíme, protože ona nastoluje takové představy, které se nedají popsat lidskou řečí pořádně. Dá se to jenom vystihnout přibližně těmi matematickými formulemi a ty formule mají tu výhodu, že jsou mimořádně přesné a že kvantová mechanika bezvadně funguje. Kvantová mechanika funguje tak dobře, že prakticky spoustu věcí, kterou tady máme v tom sále, počínaje tím počítačem a končí tady tím dataprojektorem, tak jsou založeny na principech kvantové mechaniky a pokud máte doma digitální kameru, anebo DVDčko, anebo používáte GPSku, tak to prostě by nefungovalo, kdyby nebylo kvantové mechaniky, čili ti inženýři, kteří pracují v těch výzkumných laboratořích, to prostě musí umět, aby jim ty jednotlivé přístroje fungovaly a aby byly tak miniaturní, jak dneska jsou. Ale to, co možná nevíte, je, že stejně tak ti inženýři musí umět teorii relativity a to zase právě kvůli té GPS, kvůli tomu navigačnímu systému, který je založen na tom, že prostě nějaké družice, které letají kolem Země, tak mají na své palubě přesné hodiny a ty hodiny vám dávají možnost, abyste zjistili, kde přesně jsou, jak jsou od vás daleko. Ale abyste to skutečně přesně spočítali a aby vám to auto jelo skutečně po té šipce, která vám běží na té obrazovce toho navigačního systému s přesností, já nevím, tak ta přesnost bývá tak 2 až 3 metry, tak k tomu je potřeba, aby ti inženýři do toho zabudovali do té krabičky ty rovnice teorie relativity, protože kdyby to neudělali, tak ta chyba té vaší šipky bude 500 metrů. Takže až pojedete příště autem a budete mít GPSku, tak si na tohle vzpomeňte, že tady tohle bylo připraveno vlastně v teorii relativity, že máme dneska takové pomocníky. Ku podivu, stejná revoluce proběhla i v matematice. A to zásluhou člověka, který se v Brně narodil. Jmenoval se Kurt Gödel. Narodil se na Pekařské ulici, vystudoval tady gymnázium v Brně, ale pak odešel na Vídeňskou univerzitu, kde vystudoval matematiku a v roce 1931, jako ještě poměrně mladý člověk, bylo mu tehdy 25 roků, tak už se stal docentem na základě habilitace, která změnila matematický svět, protože ukázala, že to, co vlastně předtím Heisenberg zjistil v té kvantové mechanice, že existuje relace neurčitosti, takže něco podobného existuje také v matematice, totiž, že on dokázal větu o tom, že některé matematické výroky nelze rozhodnout o jejich pravdivosti nebo nepravdivosti, tomu se říká ta věta o neurčitosti. To znamená, že normálně jsme zvyklí, že když máte nějaký matematický výrok, takže můžeme vždycky říct, zda ten výrok je pravdivý anebo není pravdivý. Ale představa, že to nemůžeme říci, ani to, je divná. Dá se to udělat jedině tak, že rozšíříte axiomatiku, to znamená ty základní výchozí předpoklady matematické struktury, o nějaký další předpoklad. Tím pádem vyřešíte tady tuto neurčitost, ale za tu cenu, že se vám objeví jiná neurčitost, čili prostě z toho není úniku. Takže najednou všechny ty naše nástroje, které máme, jak ke zkoumání mikrosvěta, tak ke zkoumání megasvěta a dokonce právě i ta matematika, která je vždycky v pozadí, tak mají svá zvláštní omezení, která se nedají zatím nějakým způsobem ani vysvětlit, ani překonat. Takže tím pádem taková ta mechanistická, materialistická myšlenka o tom, že když budeme mít jednou teda ty dobré počítače a ty zákony, které už umíme, takže budeme rovni Bohu, tak ta se teda vytratila. A naopak ta situace je dneska čím dál tím podivuhodnější, zejména proto, jak se změnila nauka, které říkáme kosmologie. Kosmologie je součást fyziky a součást astronomie. Je to vlastně nauka o tom, jak se vesmír vyvíjí v čase, jakou má strukturu a případně jak vznikl, jestliže vůbec tedy vznikl.
Proč si to můžeme dovolit? Je to právě z toho důvodu, že házíme těmi světelnými lety. Protože astronomie se fakticky stala kosmickou archeologií. Jistě víte, jak pracují archeologové, že když prostě zjistí nějaké to archeologické naleziště, tak ho postupně odkrývají. A když je to naleziště velmi bohaté, tak zjistí, že když odkryjí tu první vrstvu, která je relativně nedávná, takže potom najdou další vrstvu, která je starší, a potom další, která je ještě starší. Nedávno jsem byl v Troji se podívat na ty vykopávky a tam jsem zjistil, že těch vrstev je tam 22. Takže prostě ten archeolog se dostane hodně hluboko do minulosti, dokonce ty nejstarší nálezy, které tam v Troji jsou, jsou dávno před tou trojskou válkou a jsou někdy asi tak 3000 let před Kristem. Prostě je to úžasné, jak je možné vlastně na jednom místě archeologickými metodami zkoumat plynulé historie lidstva za tak dlouhé období. A astronomie na tom podobně. Tím, že se dívá do vesmíru, ať už se dívá očima, anebo dalekohledem, tak je schopen vlastně vidět tu minulost vesmíru. A může si dokonce vybrat, jak vzdálenou minulost. Čili, jak jsem říkal, když se díváme na slunce, tak ho vidíme tak, jak vypadalo před 8 minutami, tak to asi nehraje takovou roli. Tam možná před 8 minutami ještě nevybuchla ta erupce, kterou tam teď vidíme, ale v každém případě to jsou krátké intervaly. A když se díváme na nejbližší hvězdy, tak už je vidíme, jak vypadaly před 4 roky, tak si vzpomeňte, co jste tak před 4 lety dělali, tak tehdy to světlo se vydalo na cestu. Tak to ještě taky docela dobře chápeme. Ale pak jsou tedy hvězdy, jejich světlo sem letí 100 roků, čili je to 100 světelných let. No a to ještě před 100 lety nikdo z nás tady, co sedíme v sále, nebyl. A pak se můžete podívat na hvězdu a ještě ji stále vidíte očima, která je od nás vzdálena třeba 3000 světelných roků. A to už máte teda 1000 let před Kristem. Pořád to ještě vidíte očima. No a pak už se musíte vzít na pomoc dalekohled a potom těmi dalekohledy se dostanete ještě dál. A my dneska běžně v astronomii a dokonce poměrně malými přístroji, které jsou tady třeba v Brně na Hvězdárně, tak dohledneme do vzdálenosti několika miliard světelných roků. A v té době neexistovala sluneční soustava, protože sluneční soustava je stará jenom 4,5 miliardy let. A my klidně vidíme tady z Brna, vidíme třeba 6 miliard roků zpátky a podobně. A potom, když vezmete ty největší dalekohledy, jako je Hubbleův kosmický teleskop, tak se dostanete do časové odlehlosti 12 miliard let před současností, protože ten objekt je vzdálen 12 miliard světelných let. Takže tam až můžeme tady jako zkoumat docela spolehlivě, jak se vesmír vyvíjí. A právě tady tato možnost této kosmické archeologie způsobila, že už ve 30. letech 20. století zásluhou celé řady lidí, z nich bych jmenoval aspoň Abbého Lemaitra, což je katolický duchovní, který je Belgičan, který nejprve spočítal na základě teorie relativity rovnice pro vesmír, jak se vesmír vyvíjí, a pak to dokonce experimentálně ověřil pomocí pozorování svých amerických kolegů. Takže zjistil podivuhodnou věc, a bylo to už v roce 1927, že vesmír není statický, tak jako třeba statická je tady ta tělocvična, když ji stavěli, tak určitě měla stejné rozměry, jako má dneska, a když sem přijdete za týden a přeměříte to, tak zase bude mít stejné rozměry, tak to ve vesmíru neplatí. Ta kosmická tělocvična se neustále zvětšuje a to tempo je sice v rámci tělocvičen malé, ale v rámci jako už třeba hvězdných soustav je docela zřetelné, čili my to prostě vidíme docela spolehlivě astronomickými prostředky a dokonce se dá určit tempo toho rozpínání vesmíru. A když znáte to tempo rozpínání a když ho můžete ověřit do minulosti pomocí té kosmické archeologie, tak zjistíte, že byl okamžik v minulosti vesmíru, kdy to všechno začalo. To znamená, že vesmír v té době byl neobyčejně hustý nad jakoukoliv lidskou představu, byl neobyčejně žhavý, také nad jakoukoliv lidskou představu a jenom to zvláštní bylo, že se rozpínal. A tento čas už je dneska docela dobře znám, je to necelých 14 miliard roků, těch obyčejných zemských roků a tomu okamžiku, kdy to všechno začalo, tomu se říká obrazně velký třesk. To slovo velký třesk je opravdu obrazné, to znamená, my neumíme nějak popsat, co se tedy ve vesmíru dělo, protože tehdy vlastně ani fyzika není schopna tohle popsat, neexistovala žádná fyzikální formule pro tuhle samotnou událost, ale můžeme popsat to, co se stalo potom. A o to se zasloužil ruský emigrant, který v té době už žil ve Spojených státech, on se jmenoval Jurij Gamov a ve Spojených státech George Gamov, tak ten se svým studentem, který se jmenoval Ralph Alfer, spočítali, jak to vypadá s tím velmi hustým vesmírem, když se začne rozpínat a chladnout, protože jak se rozpíná, tak také ta teplota klesá. A tak dospěli k názoru, že v prvních minutách po velkém třesku
se ve vesmíru vytvořily první chemické prvky, tedy přesně řečeno atomová jádra těch prvků, a to je vodík a helium. Pak se ten vesmír více rozepnul, vznikly z toho vodíku a helia vznikly hvězdy. Ty hvězdy byly jenom z těchto dvou prvků, ale v těchto hvězdách probíhalo něco, to se zjistilo už zase nezávisle, to udělal německý fyzik nebo astrofyzik Hans Bethe. Ten spočítal, že ve hvězdách probíhají takzvané termonukleární reakce, ty umožňují hvězdám, aby svítily velice dlouho a velice účinně, takže tyto hvězdy jednak svítily, ale hlavně vyráběly ve svém nitru další chemické prvky, čili byly vlastně to takové chemické továrny, které vyráběly prvky počínaje uhlíkem a konče železem při standardním stavu a potom, když vybuchovaly jako supernovy, tak vyrobili i zbytek Mendelovy tabulky. Takže hvězdy jsou velmi důležité, protože vlastně všechny prvky, které máte v sobě, kromě vodíků, že jo, my jsme hodně z vody, takže ten vodík tam hraje roli, ale máme v sobě právě ten kyslík, máme v sobě ten uhlík, tak všechny tyto prvky, nebo máme fosfor, nebo máme železo v sobě, tak všechny tyto jednotlivé atomy, které v sobě máme, tak ty vznikly v hvězdách, cizích hvězdách, ne v našem Slunci, které už mezi tím zanikly, které se zase rozpustily ve vesmíru a tento hvězdný prach nakonec skončil v našich tělech, protože se ocitl na Zemi, Země vznikla vlastně z tohoto hvězdného prachu a včetně nás. Takže je to neobyčejně zajímavé, protože si teď uvědomujeme, že ta spousta hvězd na nebi není jenom jako ozdoba, abychom se tomu radovali, když jdeme někdy v noci na procházku a díváme se, jak jsou ty hvězdy, jak pěkně svítí, ale ony byly velice důležité v minulosti právě proto, že pro nás vyráběly chemii. A dost možná, že pro nás vyrobili i kus nějaké biologie, ale to se ještě pořádně samozřejmě v této chvíli neví. Takže my jsme s tím vesmírem propojeni daleko více, než by si člověk na první pohled mohl myslet. Na základě toho všeho, co tady povídám, kolem roku 1980 vznikla myšlenka, že by bylo dobré, kdyby se ty dvě základní teorie, to znamená kvantová teorie pro mikrokosmos a obecná teorie relativity pro ten megasvět, kdyby se spojily v jednu univerzální teorii. Říká se tomu někdy teorie všeho, prostě, že už by tam bylo úplně všechno. Jeden americký fyzik, také nositel Nobelovy ceny, říkal, já bych si představoval, že bude napsána nějaká formule, kterou si mohu potom dát na tričko svého sportovního, nějaké sportovní tričko, jak se nosí takové ty nápisy I like něco, tak tady by byla prostě napsaná ta univerzální rovnice, která by platila od mikrosvěta až po ten megasvět, ale že zatím bavlna na to tričko ještě nevyrostla na poli. A to platí pořád, ani teď v roce 2012 nejsme té teorii všeho o nic blíž, než jsme byli v roce 1980. Přestože si pamatuju, že v roce 1980, když se ta myšlenka objevila, tak slavný britský fyzik, toho většinou znáte, Steve Hawking, to je ten, který jako je handicapován, ale přitom teda jeho hlava je naprosto unikátně chytrá, tak ten říkal, že si myslí, že tu teorii všeho budeme mít do konce 20. století, pakliže se do té doby lidstvo nevyhodí navzájem do vzduchu, protože tehdy bylo jakési nebezpečí, že vznikne atomová válka a že všechno bude špatně. Tak atomovou válku nemáme, přežili jsme rok 2000, už je 2012, ale nejsme o nic blíž té univerzální teorii všeho, než tehdy v tom roce 1980. Je to opravdu těžký ohříšek a je opravdu nejasné, zda se to vůbec někdy podaří v budoucnosti. Ten důvod, proč je to nejasné, je tento. Kolem roku 1990 se velice rozšířila výpočetní technika, začaly superpočítače a to mělo velký význam zejména pro zlepšení předpovědi počasí, což je takový docela bolavý bod celé fyziky nebo hydrometeorologie, což je vlastně aplikovaná fyzika, protože jak víte dobře, když se díváte na ty předpovědi počasí nebo si je čtete, tak oni na těch 24 hodin dopředu jsou celkem dosti slušně splněny. Ta pravděpodobnost, že to počasí bude za 24 hodin takové, jako nám meteorologové řeknou, ta je více než 90%, dokonce myslím, že už je to asi 94%. Ale jakmile to na dva dny, tak už je to podstatně horší a na tři dny ta přesnost je asi 60%. A to už je taková přesnost, která vlastně nemá význam, protože vy můžete předpovídat počasí bez meteorologů, tím, že se podíváte, jak je dneska venku a řeknete, zítra bude stejně. A budete mít pravděpodobnost, že bude zítra stejně 60%. Takže na to nepotřebujete už potom počítat nic. Jo. To je vidět, že tady to počasí se mění relativně pomalu, ale zase na druhou stranu mění se tak, že vlastně na tři dny dopředu to nikdo do dneška neumí pořádně spočítat lépe, než tedy tento jednoduchý odhad.
A tak vznikl pojem deterministického chaosu, který se někdy přirovnává k situaci, že stačí, aby nějaký motyl v Hongkongu mávnul o jednou více svými křídly a v Evropě bude tajfun, teda ne tajfun, ale prostě tornádo, anebo ve Spojených státech bude hurikán. Že? Prostě, že jedna malinká změna v tom počasí má obrovské následky, úplně nepředvídatelné na druhém konci světa za několik měsíců. Ten deterministický chaos je problém, protože na jedné straně chaos je teda nepořádek. A na druhé straně deterministický znamená, že v tom jakýsi pořádek v tom nepořádku přece jenom je. Čili že to jsou v podstatě statistické záležitosti, které v konečném přiblížení potom souvisejí právě s tou relací neurčitosti, s tím Heisenbergovým principem, že tím, že neznáte přesné polohy a rychlosti jednotlivých částic, tak nakonec to dopadne tak, že všechno, když máte velmi složitý systém, tak můžete mít jenom přibližné předpovědi a přibližné odhady a z toho není zatím teda žádná naděje na nějaké zlepšení. Takže to, co se stalo vlastně v průběhu poslední třetiny minulého století, bylo, že taková ta názorná věda, která se dala jako vykládat ještě poměrně snadno pomocí těch podobenství, tak se stala hodně nenázorná, je hodně odtažená, proto také lidé se tak jako na vědu dneska dívají víc nedůvěřivě než před těmi, řekněme, stolety, kdy věda byla velice ctěna a kdy všichni si ji vážili. Takže to řeší některými úplně úlety, které jsou jako absolutně až nepochopitelné, ale takhle to je. Ten jeden z velkých bludů minulého století začal právě v tom období, kdy přírodní vědy byly na vzestupu a kdy, jak jsem říkal, měli takový pocit, přírodovědci sami byli docela namyšlení, že tedy už stačí jenom málo a budeme vědět všechno a nebudeme potřebovat tu hypotézu o Bohu. Takovým významným filozofem toho období, o kterém se tady u nás hodně svého času hovořilo, byl Bedřich Engels, to byl spolupracovník Marxův a ten kolem roku 1850 připravil poznámky do knihy, která se jmenuje Dialektika přírody. A tato kniha se ještě používala na vysokých školách u nás kolem roku 1960, takže jako po více než 100 letech. A byla instruktivní hlavně v tom, že Engels skutečně poctivě se snažil z výsledků přírodních věd, to znamená především fyziky, chemie, ale i biologie, kolem roku 1850 odvodit filozofický názor materialismu, dialektického materialismu, ve kterém tedy jako ten názor byl jasně ateistický. A že tedy tam snášel ty argumenty. A teďka, když to jako se stalo, že po těch 100 letech se to učilo na těch vysokých školách znovu, což jsem mimochodem tady v Brně zažil, tak mě to připadalo dosti zajímavé proto, protože my jsme chodili na přednášky fyziky na Masarykovu univerzitu do stejné posluchárny, kde potom přišel ten lektor toho marxismu a teď on nás učil z toho Engelse fyziku poloviny 19. století. Když to v těch hodinách fyziky jsme se učili fyziku poloviny 20. století. A ještě nám říkal, že marxisté, teda ti dialektičtí materialisté, že to je předvoj a že my jako přírodovědci máme jenom naplňovat ty myšlenky, které oni teda jako vlastně v tom předvoji vymysleli. A ten předvoj byl tedy v tom našem případě 105 let za opicemi. Tak to nám připadalo velmi zvláštní a podle toho jsme se také na ty přednášky dívali. Jinými slovy, tomu takzvanému marxismu-leninismu, jak se dokonce ta, my jsme to měli v indexu, tak se tam se to mělo takhle, marxismus-leninismus, tak to byla jasná pavěda, protože vůbec nereflektovala vývoj přírodních věd v tom 20. století. Dokonce sám Lenin napsal jakový spis, kde kritizoval Ernsta Macha, což byl teda velice významný německý fyzik, který se teda shodou okolností narodil tady v Chrlicích u Brna. A ten potom byl profesorem na Karlově univerzitě v Praze a potom ve Vídni, tak to byl jeden z největších fyziků, který vlastně hodně přivedl Einsteina k těm myšlenkám teorie relativity, tak Lenin prostě politik, že jo, prostě člověk, který teda jako neměl nejmenší možnosti se vůbec do takové diskuse pustit, tak klidně ho kritizoval. Tak to prostě mě taky připadalo velice zvláštní, taková teda drzost. No ale ta pavěda byla z toho zřetelně cítit. Mimochodem, my jsme tady v Brně měli jednu výhodu, že těsně po druhé světové válce vznikl takzvaný akademický klub křesťanský, ve kterém přednášelo několik významných odborníků a ti to potom vydali jako knížku. Byl to Dominik Pecka, což byl kněz, Artur Pavelka byl přírodovědec a Bohdan Chudoba byl publicista. A oni měli sérii přednášek v tom akademickém klubu na téma křesťanský realismus a dialektický materialismus. A to bylo pro mě naprosté zjevení, protože já jsem tu knížku potom si mohl přečíst
A tam oni skutečně studovali ty spisy toho Lenina a toho Engelsa a takhle a ti to rozcupovali takovým způsobem, že od nich by už potom teda pes kůrku nevzal, jak se říká. Takže to byla taková naše, jako takový protijet tady proti tomu, abychom se snad nepomátli a nezačali to Engelse uctívat. Ale v každém případě jako je to docela dobré varování, aby to člověk neskoušel třeba opačně. Prostě jsou lidé, kteří dneska si myslí, že zase pomocí nějakých vědeckých poznatků současných mohou něco říkat o těch zákonech nebo těch zásadách, které hlásá křesťanství nebo jiné světové náboženství. To je velmi riskantní, protože ta přírodní věda se tak rychle mění v čase, že to, co v jednu chvíli vypadá jako silný argument v nějaký prospěch nebo naopak v nějakou kritiku náboženství, tak o pár desítek roků je pryč, když toto náboženství, jak jsem říkal, to jsou vlastně trvanlivé hodnoty, které má každý člověk, ať už se narodil ve starověku, ve středověku, v novověku anebo v nějakém postvěku. Ostatně už máme něco post od roku 1980, se rozvíjí směr, který, tady jsou dvě jména, ten první Feyerabend byl Američan, Lyotard je Francouz, tak ti zavedli takový filozofický směr, kterému se říká postmodernismus a který se hodně uplatňuje v politické praxi v současnosti. To znamená, že se nectí žádné zásady a že se hovoří o tom, že vlastně všecko je lidská dohoda a když se na tom většina dohodne, tak je to pravda. To je cesta do pekel, to je zcela jisté, ale ten postmodernismus je skutečně velice rozšířen a mnoho lidí mu propadlo, zejména ty samozřejmě ve Spojených státech nejdříve, tam se to všechno vymyslí a pak se to šíří po světě. K nám už to došlo taky a na některých vysokých školách se to přednáší a je to teda naprostá hrůza, protože myslím si, že to nejlépe vystihl jeden americký politik, Dan Quayle, před několika lety, když řekl, že nejhorší, co se může stát s vaším rozumem, je, že o něj přijdete. Tak to se, myslím, tady těm postmodernistům zcela určitě stalo. Teď takový úkrok stranou. Je zajímavé, co se stalo s kosmonautikou. Kosmonautika byla věc, která vypadala naprosto fantasticky, teda myslím tím pilotovaná. 1957 odstartovala první družice a už 1961 Jurij Gagarin, sovětský kosmonaut, obletěl zeměkouli. Pak byl nejslavnější celebritou, která jezdila po světě a všude hlásala, jak je to úžasné. A mimo jiné teda se tam také dost často vyskytla ta otázka, jestli během toho letu ve vesmíru neviděl Boha, protože z nějakého důvodu hodně lidí si myslí, že je to jako v těch starověkých představách, že pán Bůh je takový stařec, který má na hlavě svatozář a který sedí na obláčku a odtamtud řídí svět. No a tak Gagarin popravdě říkal, že během letu ve vesmíru Boha neviděl. Co si o tom myslel doopravdy, stejně nevíme, protože pochopitelně všechno bylo pod kontrolou, ale prostě tohle byla jaksi taková myšlenka, která se tak honila po světě. Stalo se mu, že jednou byl také ve Švédsku a taky něco tam takového řekl a potom mu napsala nějaká švédská holčička, které v té době bylo 10 roků a napsala mu dopis, pane Gagarine, já jsem slyšela, že jste říkal, že jste Boha během toho letu ve vesmíru neviděl. Já bych se vás také chtěla něco zeptat, pane Gagarine, jste čistého srdce? Dobrý, že? Pak ovšem přišel projekt Apollo a o tom jistě také něco víte, také třeba se říká, že ten projekt byl natočen v ateliérech v Hollywoodu, tak to je samozřejmě pitomost. Američané byli na měsíci a první oblet měsíce už byl proveden v roce 1968, tam ještě nepřistáli. Šéfem, nebo kapitánem tedy té výpravy Apollo 8 byl Frank Borman, který potom byl také u nás v republice. A protože to bylo na Vánoce, tak se ti astronauti rozhodli, že si sebou vzali úryvek z Evangelia svatého Matouše, který se týkal zrození Krista a recitovali to z té oběžné dráhy u měsíce. Bylo to velice impresivní, u nás se to teda moc nemohlo říkat, ale jako v každém případě to udělali sami, ne, že by jim to NASA nařídila, prostě udělali to sami spontánně. Pak byl případ dalšího amerického kapitána, který vedl posádku Apollo 15, James Irwin, ten byl potom po převratu u nás také na návštěvě a už ne jako astronaut, ale jako baptistický kazatel. Popisoval to tak, že ta zkušenost pro něj byla opravdu náboženská. On předtím byl spíše takový jako že ho zkušební letec a všecko mu vycházelo a jako takový ten makač, takže se prostě o nějakou filozofii vůbec nezajímal a byl to takový ten tichý agnostik, bych řekl. A teď najednou, když byl u toho měsíce a viděl teda tu krásu a najednou dostal tu jinou perspektivu, viděl tu malinkou zemi, na kterou se potom zase vrací, a teď tu zemi, která vlastně obsahuje tolik zajímavostí, tak ho to obrátilo a stal se skutečně baptistickým kazatelem a po světě jezdil potom už jako teda jenom s tím poselstvím víry, ačkoliv teda byl v podstatě teda technik a tudíž teda musel ovládat základy víry. A pro nás asi nejzajímavější případ je ten poslední.
To je Eugene Cernan, který byl kapitánem poslední výpravy na měsíc, Apollo 17. A pokusil se sem dostat ještě za totality, protože, jak možná víte, on má československé předky, on z tatínkovy strany pochází ze Slovenska, z Kysuc, a z maminčiny strany pochází z jižních Čech. A tak chtěl se podívat na ta místa, odkud vlastně přišla ta jeho rodina do Spojených států. To se mu tehdy těžko podařilo, protože tady jako ho nikdo nechtěl přijmout, všichni se ho báli. Tak jedně my v Ondřejově jsme tedy jako pro něj uspořádali docela, myslím, pěknou slavnost, a tak jsme mu aj ukázali aspoň teda ty jihočeské, ta jihočeská místa, kde teda ti předkové odkud pocházeli, bylo to poblíž Tábora nebo Bechyně. A Cernan se potom začal soustavně vracet a velice často tady bývá od převratu, kdy už je to teda jednoduché. A na tiskových konferencích, ačkoliv ho třeba u nás ani se na to novináři neptali, protože to není jako pro novináře příliš téma, tak on sám hovoří o své náboženské zkušenosti, on je teda věřící katolík, a on říkal, že to, co ho nejvíc oslovilo právě při těch letech, bylo, že zjistil, jak je Bůh skvělý inženýr, že prostě projektovat celý vesmír je samozřejmě složitější než nějakou stavbu, a že je to opravdu velmi důmyslně projektováno. Takže Eugene Cernan a vlastně všichni ti Američané, ti spíše mají opačnou zkušenost než tedy ten Yuri Gagarin, který už bohužel nežije, takže už nemůžeme se ho zeptat, co si myslel doopravdy. Takže ten závěr, který z toho bych tak jako chtěl udělat, je tento. Že věda je samozřejmě velice užitečný nástroj a čím dál tím důležitější pro přežití lidstva, bez té vědy to nejsme schopni zvládnout, ale ona má zúžený obor. Ona je schopna odpovídat jenom na otázky, které začínají slůvkem jak. Jak svět funguje, a čím dál tím to umí lépe, ale neumí to pochopitelně dokonale. Ale ku podivu, a na to narážím, protože se mi to stává i právě na těchto přednáškách, že někdy tam mezi těmi účastníky bývají docela malé děti. Prostě opravdu, že skoro, když se postaví, tak jako nepřesahují tu židli, na které seděli. A od nich dostanu obyčejně ne otázku, jak ten svět funguje, ale proč to tak je. A jakmile se dítě zeptá proč, a to se zeptá každé normální dítě, které trošku bere rozum a umí ten mateřský jazyk, kdo máte tuhle zkušenost, tak to jistě víte z vlastní zkušenosti. Tak teď vy máte trošku takové dilema, protože musíte mu nějak odpovědět, nebo chcete odpovědět, a na tu první otázku, proč obyčejně se vám podaří odpovědět, ne, není to nějak složité, třeba se to dítě zeptá, proč slunko svítí. No tak slunko svítí prostě proto, že je teplé, že? Tak to jako není nějak složité. No a teď teda slyšíte úplně jako v té hlavičce, jak tam ty kolečka jako chvíli tak jako se protáčejí, a pak vyhrkne znovu, a proč tedy je slunko teplé, že? No tak zkuste si představit, jak máte odpověď na tuto otázku. Tak pozbíráte zbytky své školní vědomosti, nějak to dáte dohromady, řeknete, no tak prostě, protože uprostřed je ještě teplejší, že? A, no ale potom přijde už ta další otázka, proč je uprostřed ještě teplejší? A teď už musíte začít hovořit o těch termonukleárních reakcích, že? No a takhle vás teda každé dítě dostane, a dostane vás, já jsem to dotáhl se svými dětmi nejdále do čtvrtého kola. Pak jsem řekl, jdi si hrát, ještě na to seš malý a prostě, až budeš velký, tak ti to vysvětlím, ale nevysvětlil bych mu nic, že, protože to nevím. Takže v tomto směru je vidět, že teda ta věda, ačkoliv je to velice užitečný nástroj, tak to není nástroj, který by nás uspokojil, prostě protože to nedokáže uspokojit ani malé děti, a i ty malé děti položí na lopatky i nositele Nobelových cen, možná, že ten nositel Nobelové ceny to dotáhne do sedmého kola, co já vím, ale nakonec to dopadne stejně, takže to je jenom prostě odloženo. Takže podívejte se na to, co jsme si tady probrali. Kurt Gödel, který přišel na to, že nemůžeme úplně formalizovat vědecké poznání, protože neumíme matematiku formalizovat, tak musíme to dělat empiricky, a děláme to takhle. Nejlíp je to vidět na té matematice. V matematice začínáme tím, že zvolíme nějaký předpoklad, kterému se říká axiom. Ten nemůžeme dokázat, ten si musíme vymyslet, a prostě ze zkušenosti nebo intuice, ale jakmile tenhle axiom uděláme, tak potom už musí nastoupit to formální vědecké myšlení, to je to, co nám vlastně odkázali ti scholastici, a samozřejmě se to od té doby rozvinulo. Tím získáme neúplné poznání a můžeme se vrátit zase k té matematice. Když to je v přírodních vědách, tak v přírodních vědách je to podobné. Tam místo axiomu máme zase principy. Například takový princip ve fyzice je, že fyzikální zákony, které změříme tady v laboratoři, nebo zjistíme v laboratoři, jak fungují, takže platí i tam, kde se to nemůžeme změřit, kde se to můžeme věřit, jenom že to tam takhle funguje někde na těch hvězdách. A dokonce, že to funguje i tam, kde jsme se ještě vůbec nedívali, kde teda jsme zatím ten dalekohled nemohli namířit. Zase formální vědecké myšlení je nutné a získáme znovu neúplné poznání, a takhle se to pořád opakuje. A ku podivu tohle platí pro teologii, protože teologie tam má svá dogmata,
to je zase neslušné slovo. Když někdo řekne, že je dogmatik, tak to už vlastně se s ním přestane bavit, jo? Protože co z dogmatika. Ale dogma je naprosto nutné, stejně jako je nutné v té matematice ten axiom nebo v té fyzice ten princip, tak musíte nějaké dogma zvolit a potom už musíte dělat to, co je tady ta racionální teologie, to znamená formální vědecké myšlení, to se učí na vysoké škole, dostanete neúplné poznání, opakuje se to a ta teologie se také rozvíjí. Prostě když se podíváte na dnešní teologii, ta je úplně jiná, než byla před několika stoletími. Čili v tomto směru jsou si vlastně všechny tyto způsoby poznávání světa metodicky rovnocenné a musíme si uvědomovat, že mají svá omezení. To, co ovšem je vlastně velký problém současnosti, jak se mi dneska zdá, není problém vztahu mezi vědou a vírou. To mně připadá, že je v podstatě zase už tak dobré, jako to bylo v těch časech, kdy ještě byl Albert Veliký nebo svatý Tomáš Akvinský. Ale s vědou je to totiž tak, že tím, jak nám těch znalostí přibývá, tak také stoupá počet otázek, které nejsou zodpovězené. Navíc ty základy věd, jak vidíte, jsou rozplyzlé právě proto, že musíme vycházet z těch nedokazatelných tvrzení, která si musíme v podstatě vymyslet. To s těmi nezodpovězenými otázkami je skutečně zajímavé. Dokonce bych řekl, že takové docela jednoduché přirovnání je přímo pohádkové. Když si vezmete pohádky, tak v nich velmi často vystupuje zakletá princezna. Ta je ve sluji, kterou hlídá zlý drak nebo saň. Když je to saň, tak je lítá. A teď tedy je statečný princ, který má tu princeznu vysvobodit, dostane to obyčejně za úkol, který je téměř nesplnitelný, ale princ je statečný, hodně máchá tím mečem, takže se naučí, jako jak se to dělá s těmi saněmi, no přijde k té sluhy, tak vyláká tu saň ven, ona na něj čtí oheň a síru, ale on je statečný a nakonec si usekne tu hlavu. A víte, co se v pohádce stane? Té sani narostou tři nové otázky. Tak takhle je to ve vědě. Pavěda, která se vytvořila v posledních desetiletích jako tak, že prostě zasáhla celý svět, tak ta nepoužívá ani formálně logické, ani kriticky skeptické myšlení, ta si prostě vymýšlí bludy a ty bludy jenom teda rozvíjí naprosto idiotským způsobem dál, ale přesto je velice populární. Takže pavěda je dokonalý protějšek jak vědy, tak také teologie, čili tak jako existuje pavěda proti vědě, tak existuje pověra proti víře a toho teda máme docela spousty důkazů právě z naší země. Ta pověra je karikaturou víry, pochopitelně, ale to, co je u nás pozoruhodné, je toto. O našem státu se, nebo o naší zemi se hovoří tak, nebo z těch průzkumů vyplývá, že my jsme dneska asi jeden z nejvíce ateistických států na světě. Většina lidí se k žádnému náboženství už dneska nehlásí. Na druhé straně existuje jiný průzkum, který zkoumal pověrčivost v evropských zemích. Kdo si myslíte, že to vyhrál? Češi. Takže ono to spolu asi nějak souvisí. Teď něco na závěr takového filozofického. Existují naprosto základní problémy, které neumíme zatím řešit. Ten první je filozofická otázka, kterou, myslím, nejlépe formuloval německý filozof, ale také matematik Wilhelm Leibniz. Už, jak vidíte, mezi 17. a 18. století žil. Proč existuje spíše něco než nic? Na to neumí nikdo odpovědět, ale zase je to ta otázka typu proč, čili ta dětská otázka. Blaise Pascal velice pěkně, Pascala znáte, protože máme hektapaskaly, že máme teda ty tlakové míry, ale Pascal byl vynikající matematik, ale byl také filozof a teolog. To byla mimořádně velká bytost. Tak on měl jedno velmi pěkné přirovnání, jak je to s tím naším poznáním světa. To poznání světa se dá přirovnat k ostrovu, který je v nekonečném moři neznáma. Máte nekonečný oceán a v tom oceánu si uděláte malý ostrůvek ve starověku. To je to vaše omezené poznání, které z dnešního hlediska vypadá velice směšně, moc toho není, ale něco přece. Ale ten ostrov poznání úsilím lidí se zvětšuje, to znamená získáváme nové poznatky, takže ve středověku ten ostrov už je větší na plochu, ale to znamená také, že má delší pobřežní čáru. Ta pobřežní čára toho ostrova je ten dotyk známého a neznámého. Tam je prostě to, kde se odehrává vědecký pokrok. Čili protože vědci odpovídají na ty otázky, na které se odpovědi ještě neznali, ne, že by pořád jenom papouškovali to, co udělali naši předchůdci. Tam se musí dělat to nové, ale mají teda delší tu čáru, takže mají více práce. No a už jistě tušíte, kam to jde. Dneska máme novověk, ten ostrov se velmi prudce zvětšuje každým rokem
ale tím se prodlužuje ta pobřežní čára, čili to je pořád ten princip toho, jak ten princ sekal té sani ty hlavy a oni přibývají rychleji, než on stačí sekat. Takže tohle je problém, že my sice máme lepší poznání rozhodně, ale to poznání v tom absolutním slova smyslu se vzdaluje tomu ideálu, který bychom chtěli, to znamená, abychom měli ty odpovědi definitivní. A pak je tady ještě jeden takový směr, který je myslím také docela zajímavý, když už je starší, a to je Teilhard de Chardin. To byl jednak archeolog a antropolog, ale jednak to byl také člověk, který byl vzdělán v teologii, a ten hovořil o tom, že vlastně smysl lidské existence na Zemi je směřovat k jakémusi bodu omega. A ten bod omega se dá přirovnat tomu, když si stoupnete na nějakou opuštěnou železniční trať, která je úplně rovná, mezi ty kolejnice. Tak vy vidíte, že ty kolejnice se v dálce zbíhají. Takže máte tendenci, že když se tam půjdete podívat, takže zjistíte něco zajímavého. No a víte, co se stane, když jako postupujete po těch kolejnicích podél té trati, po těch pražcích, no tak ten bod omega se před vámi stále jeví, ale pořád je stejně daleko. Teď ještě pár výroků od Louise Pastera. Protože jsem hodně studoval, věřím jako bretoňský sedlák. Kdybych studoval ještě víc, věřil bych jako bretoňská selka. Chesterton, to se mně hodně líbí. Od doby, kdy lidé přestali věřit v Boha, jsou ochotni uvěřit v jakou každou pitomost. Tak to myslím, že platí pro naši zemi 100%. A Albert Einstein řekl něco zajímavého. Věda bez náboženství je chromá, náboženství bez vědy je slepé. A teď jedna anekdota. Jsme ve 22. století a biolog 22. století se chlubí Pánu Bohu, říká, už tě Bože nepotřebujeme, protože už také umíme udělat člověka z prachu země, jako jsi to dokázal ty. Bůh říká, vážně, tak mi to ukaž. A biolog se zhýbne a nabírá prach ze země. A Bůh říká, moment, asi jsi mě správně nepochopil, musíš si přece vzít svůj prach a ze své země. A tady je doporučená literatura, takže to tady nechám teďka chvíli delší dobu, abyste se mohli případně podívat na všechny ty věci. Většina těch českých zpráv nebo článků na toto téma vychází ve čtvrtletníku České křesťanské akademie, který se jmenuje Univerzum. Ten se dostane v některých křesťanských knihkupectvích anebo jistě v univerzitních knihovnách. A tam na tom prvním místě to ta paní Bukovská a tak dále, tak to je právě ta brožura, kterou jsem sem přivezl. A pak je to ještě tady ten svět vědy a víry, tak to je to, co jsem taky přivezl. Takže tyhle dvě věci jsou tady, jinak se dají samozřejmě objednat teda z toho Valašského Mezříčí. Ale většina těch věcí vyšla v tom univerzu a tam myslím, že je tak asi nejlepší česká možnost se seznámit s podrobnostmi toho, co se v tom oboru teda dělalo. Chtěl bych vás upozornit na věc, která mě teď velice oslovila, protože vyšla letos. Je to magisterská práce Petra Husáka, která se věnuje osobnosti Dominika Pecky. A Dominik Pecka, jak jsem se zmiňoval, to byl jeden z těch tří, co tedy v tom roce 1946 měli ty přednášky o tom dialektickém materialismu a křesťanském realismu. A Petr Husák v té své disertaci tam velice pěkně píše o tom, že Pecka byl vlastně průkopníkem tady této myšlenky o kladném vztahu vědy a víry a že tak učil i své studenty, mezi něž tedy také patřím já. Děkuji vám za pozornost. Dobrý večer, já bych se ráda zeptala pana Grigara, jestli se vám stalo to, co panu Irvinovi, že byste prožil u té vědy nebo u té vaší činnosti ten náboženský moment, anebo jiným způsobem, jak vy jste uvěřil? No, tak se mnou to bylo vlastně jednoduché, protože jsem vyrůstal v katolické rodině, a takže tu dětskou víru jsem měl prostě od rodičů. A pak tu dospělou víru, tu jsem získal od právě Dominika Pecky, protože my jsme byli tady v Husovicích na gymnáziu a měli jsme to štěstí, že on byl naším profesorem náboženství. A ty jeho přednášky nebo ta jeho výuka prostě velice podstatně zasahovala do přírodních věd. On byl v přírodních vědách velmi vzdělaný, a protože mě se už stalo, že v té době jsem se zajímal o tu fyziku a astronomii, tak on to byl, který mě vlastně ukázal tu cestu, a takže ten přechod z té dětské víry do té dospělé, který musí proběhnout, že jo, protože to pochopitelně jsou dvě různé věci, tak ten proběhl takhle hladce a myslím si, že jsem nebyl sám, že ovlivnil takhle profesor Pecka velkou řadu lidí, zejména na Moravě. On působil hlavně v Jihlavě a potom tady v Brně. Které pavily jsou podle vás teď aktuálně na vzestupu?
Tak, myslím, ta nejvýznamnější pavěda, která se táhne nejdéle z minulosti, tak to je astrologie. Ta vlastně svým způsobem byla rozvíjena už ve starověku a přetrvala všechny nesnáze svého vývoje i ve středověku. Myslím si, že dost velký údery sice zasadil právě Johannes Kepler, protože Kepler sám se astrologií trochu živil, on jako císař Rudolf ho neplatil příliš dobře a tak si musel přivydělávat, protože měl početnou rodinu právě tím, že sestavoval horoskopy, ale zase byl tak poctivý, že si potom dával tu práci, že srovnával ty horoskopy, které sestavil s tím, jak se ty osudy těch lidí, kterým to sestavoval, dále vyvíjely. A výsledek byl tedy takový, že to nesouhlasilo vůbec, takže on potom napsal v jednom svém spise takovou dosti ostrou kritiku, která zní takhle. Co by si počala ctihodná matka astronomie, kdyby neživila ta děvka astrologie? A to, co je největší překvapení, je pro mě to, že dneska je astrologie silně na zestupu ve světě i u nás. Když se podívám tak jako na třeba programy různých soukromých televizí nebo rozhlasů, tak tam téměř zásadně aspoň jeden astrolog nebo astroložka večer v noci vystupují. Občas to proniká i do těch veřejnoprávních stanic. To též platí pro různé časopisy. Takže to je, myslím, taková věda, která, teda pavěda, která skutečně má pořád zelenou a dost mě fascinuje to, že lidé za to jsou ochotni zaplatit těm astrologům slušné peníze. Oni to nedělají jako pro hezké modré oči někoho, oni to dělají skutečně za dosti slušné jaksi honoráře, dali se to nazvat honorář. A dokonce jsem četl, že třeba jeden náš významný astrolog, který byl kdysi ministrem obrany, tak ten měl napsáno, že jako základní sazba byla 1500 korun za ten horoskop, ale měli jste výhodu, že jste dostali ho nahraný na magnetofonové kazetě, tu kazetu jste dostali zdarma. Tam bylo prostě to, co on vám říkal a kromě toho všem tam bylo, že byla přirážka za obtížnost osudu. Takže to byla základní sazba. Že? Takže to je u nás. Jinak teda pochopitelně pavět je hodně zejména kolem medicíny, takže je spousta různých takových léčitelských směrů a to jsou někdy teda naprosté hrůzy. Jak asi víte, tak my máme Český klub skeptiků, který každým rokem uděluje bludné balvany ve dvou kategoriích, v kategorii jednotlivců a v kategorii družstev. A když jsme začínali, tak jsme dostávali takových 20 nominací na těch 6 balvanů, protože se to udělali zlatý, stříbrný a bronzový. A dneska to bývá tak, že těch nominací, myslím, že na poslední rok, když jsme to dělali loni, tak nám přišlo 112 nominací. Takže z toho teda je vidět, že ty pavědy skutečně jdou nahoru a ten náš úkol je docela náročný, než to z toho vytřídíme skutečně, abychom teda ty největší perly dokázali odměnit. Takže kdybyste měli zájem, tak existuje webová stránka, na které to najdete za těch 14 nebo kolik ročníků už to děláme. Takže to je poměrně jako taková smutná přehlídka toho, čemu lidé jsou schopni věřit. A jak říkám, nejenom věřit, ale že to teda stojí hodně velké peníze. Ne malé, ale hodně velké teda. A oni to jako rádi dají, ačkoliv to teda nemá vůbec žádný smysl. Dobrý večer, prosím vás, mě by zajímalo, jestli vidíte nějaký zájem z teologických fakult směřovaný buď to na přírodovědné univerzity, anebo přímo na Akademii věd o podobné přednášky. Protože jsem přesvědčený, že dynamický vesmír je zajímavější než statický, že makrosvět, mikrosvět, lékařství, biologie, to všechno může oslovit lidi studující teologii právě v tom, že si neuvěřitelně rozšíří svůj obzor. Děkuju. Tak musím říct, že ten zájem je veliký a kdybych měl víc času, tak jako nebudu dělat nic jiného, než budu objíždět teologické fakulty a nejenom tedy české, ale i slovenské, protože jezdívám na Slovensko a tam také je o to velký zájem. Mě nás málo, takže pochopitelně ten zájem je o to větší, ale rozhodně myslím, že aspoň teda ze strany křesťanských církví je to cítit velice silně. Proto teda právě píší ty knížky, protože si myslím, že když nic jiného, tak si to mohou aspoň v tom kostce přečíst v těch knížkách. Dobrý večer. Já bych se rád zeptal, jestli sledujete vzdělávací osnovy, ať už základní nebo prostřední školy, a jestli to, jakým způsobem se u nás vyučuje věda na školách a předávají ty vědecké poznatky, ponechává dostatečný prostor právě pro víru.
Tak o tom teda vím velice málo, jak to tam vypadá, protože myslím si, že u nás je teďka velice silná tendence, zejména z těch stran státních úřadů, aby teda to náboženství se ve školách pokud možno vůbec nějakým způsobem netraktovalo. Víte, že třeba vyučování náboženství je zásadně nepovinné a většinou se koná, myslím, asi už z větší části mimo školní budovu. Takže tam je vidět teda ta snaha, aby teda ten jako vztah té vědy a víry, aby se o tom příliš mnoho nemluvilo, takhle bych to řekl. Já bych teda na to navázala, protože já právě jsem učitelka, takže opravdu vím, že tam není jaksi zájem tady o tyto věci, tak nějak ale spíš jako všeobecně v podvědomí, aby náhodou se rodiče něco nedozvěděli, že něco jim říkám o Bohu a tak. Takže jako já teda... Není to tak, že bych začala, tak teďka si budeme povídat o Bohu, ale když děti sami třeba se něco zeptají, tak jako jim odpovím samozřejmě. Ale někdy se opravdu dostaneme, jakože jestli teda Bůh existuje, neexistuje, jestli teda stvořil svět, nestvořil svět, tak by mě tak zajímalo, jestli nemáte takovou nějakou jednoduchou pomůcku, jak to jednoduše prostě říct, aby to bylo řečeno pravdivě, aby ty děti, protože oni potřebují to tak nějak říct jednoduše, tak jestli máte nějaký fígl na to, jak to prostě říct, aby to... Ono to hrozně závisí jednak na typu školy a jednak na tom, jak jsou ty děti staré, protože tam je velmi rychlý vývoj a to myslím, že nějaká univerzální odpověď není. Kdybych to dítě měl před sebou, tak si myslím, že bych to vymyslel, jako jo, prostě co zrovna tomu konkrétnímu dítěti lze říct, ale pravda je, že nějaký univerzální návod asi nebude možný, zejména právě z toho, že si člověk musí dávat z nejrůznějších důvodů dost velký pozor, že jo, tak za toho minulého režimu se o tom nemohl mluvit vůbec. Teďka je to lepší, ale je pravda, že to není úplně jednoduché, protože okamžitě to vidíte, jak jsou ti ateisti, jak jsou bojovní a jakmile někdo to na vás jako práskne, že do školy dáte tu náboženskou propagandu, jak oni tomu říkají, tak je zlé a je z toho teda těžký malér. Takže to je nevýhoda té politické korektnosti, která tady v tomto směru u nás, jinak jako u nás politická korektnost není tak velká jako třeba ve Spojených státech, jo? Tam je to ještě horší, tam ani nesmíte dětem popřát k Vánocům, protože jim musíte popřát jenom k tomu, že mají prázdniny, jo? Ale prostě nesmíte říct Vánoce, protože to by mohlo urazit ty, kteří Vánoce neslaví. Že? Takže to u nás ještě zatím není, ale v každém případě ten svět je velice divný a myslím si, že ten výrok toho Chestertona je velice pravdivý. Nemohl byste, prosím vás, jednoduchým způsobem, populárním, vysvětlit princip Schrödingerovy kočky? No tak Schrödingerova kočka to je vlastně něco, co teda by, myslím, obránci zvířat neradi slyšeli. Prostě je to experiment, který má ukázat jako na pravděpodobnostní charakter kvantové mechaniky a ten experiment je poměrně složitý. Prostě máte krabici a v té krabici je živá kočka. Ale v té krabici je také kladívko a to kladívko je spojeno s nějakým detektorem radioaktivního rozpadu nějakého prvku, který má poločas rozpadu 1 hodina. A teď, když náhodou teda se ten příslušný atom rozpadne, tak to kladívko se spustí a rozbije ampulku s jedem, který tu kočku zabije. Prostě nějaký plynný jed, který teda jako ji zabije. A teď teda vy se do té krabice nesmíte podívat dříve než za hodinu a po tu dobu vlastně nevíte, jaký je stav té kočky, protože je pravděpodobnost přesně polovina, že jo, 50%, že ta kočka za tu hodinu bude živá, stejně jako, že bude mrtvá, jo, takže je to prostě jakoby nerozhodně a vy to zjistíte až teprve za tu hodinu, když teda otevřete tu krabici. No a tím se vlastně naznačuje, že jako jev, který svým způsobem je úplně náhodný, protože vy nevíte, kdy se vám ten atom rozpadne, ale víte, že když jich tam máte hodně, takže ten průměrný interval mezi těmi rozpady je takový, že za tu hodinu tam bude polovina množství, které tam bylo předtím. No tak je to prostě taková myšlenková konstrukce, nevím, proč zrovna se vymyslela kočka, možná, že by se to dalo udělat s nějakým méně jaksi přitažlivým zvířetem, že jo, mohla by tam být třeba ropucha, tak to by možná třeba lidé snesli spíš, ale v každém případě se to takhle používá, takže nevím, už s tím nikdo nic nehne, protože už je to dneska i v písničkách a prostě Schrödingerova kočka je velmi populární. Někde jste napsal nebo řekl, že křesťanství je racionální. Mohli byste tady zopakovat argumenty tady pro tu tézi, protože to je velmi praktická věc pro diskuze třeba s českými občany, kteří se domnívají, že
že Bible jsou pohádky a podobně a tak dále. To už jste tady sice několikrát řekl, ale ty základní jaksi body Bibli určitě užitečné diskuzi. Jo, já myslím, že ten problém nám dělají vlastně ti takzvaní křesťanští fundamentalisté, kteří stále trvají, a to je tedy spíš americká záležitost, stále trvají na tom, že Bible říká, že svět byl stvořen za 6 dní, a dokonce ještě jdou dál, že oni spočítají ty patriarchy, kteří jsou vyjmenováni v prvních knihách Starého zákona, teď odhadnou jejich věky a z toho jim vyjde, že svět jako takový je starý 4000 let před Kristem plus teda ty 2000 let po Kristu, čili to znamená, že svět vznikl před 6000 lety, že to vzniklo všechno najednou, to znamená rovnou tady byla malá zvířata, velká zvířata, dinosauři a lidi. A teď teda se snaží do toho nacpat teda vědecké poznatky, tak aby to spolu souhlasilo. Tak to je teda ta typická cesta do pekel, to říkám, to je právě v opačném gardu to, co provedli v 19. století Engels a ti jeho následovníci, že z tehdejších poznatků přírodních věd se snažili odvodit, že pán Bůh není. No tak teď tady zase tvrdí, že věda je taková, že vlastně připouští, aby teda to všechno se stihlo podle Bible a že Bible je tedy ta učebnice přírodních věd. Čili především je třeba říct, že Bible není učebnice přírodních věd, že platí to, co říkal Baronius, že to je nikoli poučení o tom, jak nebesa fungují, ale jak se máme do nebe dostat. A že Bible není vědecký traktát, ale že je to populárně vědecký spis, který má popularizovat náboženství v podobně podobenství. Že ta metoda těch podobenství je skutečně dobrá, protože umožňuje, aby Bible byla věčná. Že? Zatímco ty technické podmínky lidí se mění v čase a velmi podstatně se mění právě za naší doby, tak ty lidské vztahy se nemění vůbec. Prostě pořád to máte tak, že máte hodné děti a zlobivé děti a děti, které teda nectí své rodiče a ty, kteří je ctí. A prostě všechno to, co je v tom desateru, je pořád přes námi, že to prostě nic nového pod sluncem. Čili tadyhle je potřeba zdůraznit ten aspekt Bible tam, kde teda patří, a ne jako se chytat nějakých konkrétních vědeckých poznatků a říkat, no vždy to přece, ta Bible to říká úplně opačně. Bible nic takového neříká, je to zbytečné, protože kdybychom v Bibli měli vědecké poznatky, tak bychom je nemohli změnit, jo? Tak bychom museli pořád sedět jako na místě a nemohli bychom vůbec bádat, a to je evidentní, že věda smysl má. Takže to je první věc. Ta druhá věc je to, co jsem říkal o těch církevních učitelích, zejména potom o Tomáši Akvinském, který prostě využil toho principu, který jsem tady potom ukazoval ke konci, že skutečně náboženství vychází z dogmat, tak to základní dogma je přirozeně, že je jeden Bůh a že Bůh stvořil svět. Tak to jsou dogmata, to se nedá prokázat žádným jako pokusem nebo něčím takovým. A z toho se vychází a teď teda z toho rozvinete tu racionální teologii už potom po stránce formálního logického myšlení, tak jak to teda ti teologové dělají. A takhle se to dělá i do dneška. Na těch vysokých školách prostě se učí teologie tímto způsobem. Samozřejmě, že než to pronikne k veřejnosti, tak se to obyčejně trošičku zkreslí a tam už teda třeba jsou nějaké ty zásadní argumenty trochu poškozeny. Ale v každém případě prostě tohle je normální věda, tak jako se věda teda dostává do veřejnosti trošku poškozená, ale tak ta teologie taky. Ale hlavně obojí se vyvíjí. To znamená, jak teologie se vyvíjí, tak ta přírodní věda se vyvíjí a v tom je právě ta schopnost logického myšlení naprosto potřebná, protože jakmile tohle opustíte, tak se dostanete do pověry anebo do pavěry. To je zcela zřejmé. A jak říkám, v lidské společnosti je více pavědy a více pověr než vědy a než víry. Že? To je také teda poměrně zvláštní fenomén, ale s tím asi zatím se moc nepohne, protože ta lidská podstata je pořád stejná. Já bych ještě chtěl navázat tady na to, co jste teď říkal. Vy zřejmě souhlasíte s tím, že Bible není o tom, jak vznikl svět a jak fungují nebesa, ale je to spíš o cestě, jak se dostat do nebe, ale já si myslím, že kdyby to tak bylo, tak by ta Bible mohla být například Starý zákon na jeden list, tam by snad bylo desatero, ale Starý zákon je pěkně tlustý, takže si myslím, že je to i o tom druhým, jako. Myslíte, že tam je nějaké přírodovědecké poznání? No, já právě, když tu Bibli čtu, tak tam nacházím dost analogii například i s fyzikálními zákony.
Zákon akce a reakce. Jo, ale tam je ten problém ze zákony, které byly odvozeny kdy, že prostě tam ty přírodní zákony se odvozují v průběhu věků a my jistě neznáme všechny, že? Čili že by to byla nějaký návod, jak objevit fyzikální zákony, tak to myslím, že takovou inspiraci to nemá. No, já si právě myslím, že ty fyzikální zákony, že jsou z té Bible jako patrný. Možná v té Biblii je to, ty boží zákony jsou obecnější a širší, ale my v té fyzice, jako, že to už je vztažený tady na přírodu a tak, ale já prostě ty zákony tam v tom jako vidím. Jo, možná, no, že se tady... Asi bychom museli jít prostě po nějakých konkrétních věcech, abychom se domluvili, co tím myslíte. Já bych teda byl velice opatrný v tomhle směru, protože já myslím, že skutečně, jestliže víme, že máme rozum, tak přece ten rozum není zbytečný. Ten rozum je proto, abychom ho nějak používali. Jestliže ho jsme schopni používat pro vědecký pokrok, tedy pro lepší poznání přírodních věd, tak to máme dělat. A myslím si, že dneska je ta věda tak propracovaná, že ona má své vlastní způsoby, jak se posouvá kupředu, že teda, abych si, řekněme, kdybych to vulgarizoval, přečetl v Biblii nějaký článek a teďka si řekl, tak teďka se podívám, jak to teda ve svém oboru mohu využít, tak to mně připadá trošičku jako, že to je podobné těm marxistům, kteří nás nabádali, abychom nejprve naštudovali toho Lenina a potom teda začali teda dělat tu fyziku. Tak to bych teda nevěděl úplně perspektivně. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na ten ateismus, protože u nás vlastně ateismus hodně takový zažitý, ale jak je to ve světě třeba? Vy se pohybujete s zahraničními kolegama, jako s vědcama a podobně, jestli jsou spíše pro tu mám nějakou duchovní, něco viděl tam něco duchovního, ne, říkám přímo křesťaní, ale jestli jsou to jako duchovně založení lidé, nebo jsou to spíše ateisti. Protože třeba u nás v ateistickém prostředí se omývají takový ikony ateismu, jako je třeba Dawkins a podobně, a jestli je to i stejně třeba v zahraničí, jestli se taky ohání takovýma, bych to řekl, no, takovýma osobnostma. Rozumím. Jako u nás. Mně připadá, že ten problém skutečně začíná ve Spojených státech, protože tam je velmi silný ten křesťanský fundamentalismus. Tam opravdu do dneška je spousta lidí, kteří jsou dokonce vědeční pracovníci a kteří dělají přesně tuhle věc, že říkají, Bible má pravdu a jestliže teda se o to současný vědecký poznatek liší, tak ten poznatek musí být špatně. A tak začnou přemýšlet o tom, že vlastně, když měříme třeba ty radioaktivní rozpady, které vycházejí hodně dlouhé, takže to je nějak poškozeno a že tam teda je určitě nějaká chyba že ve skutečnosti teda ten svět je opravdu starý 6000 roků a tak dále. A to je teda medvědí služba, protože to jako mě by to také naštvalo, že kdyby mě to někdo tvrdil, protože vím zcela bezpečně, že ty důkazy pro ten radioaktivní rozpad jsou spolehlivé a že je to teda naprosto bezvadné, protože to právě propojuje ten velký svět vzdáleného vesmíru s tím mikrosvětem, tak nevidím nejmenší důvod už právě na základě principu Okamovy břitvy, aby se s tím hýbalo. A tak ten Dawkins je vlastně reakcí na tento křesťanský fundamentalismus. On prostě je vzteklý, protože je biolog, že jo, a teďka v té biologii je to všechno velice komplikované, ta je daleko složitější než astronomie, tak on se stal takový ten vzteklík, který teda prostě se snaží jako co nejvíce pošpinit teda ten náboženský názor na svět, ale to je stejně na nic, protože myslím si, že on nemá ani příliš velkou oblibu mezi skutečně vrcholnými vědci na západě, kde se to teda odehrává, ale říkám, je to teda vlastně ten americký křesťanský fundamentalismus je medvědí služba náboženství, protože pořád dělají jako, to se dá tak snadno rozcupovat, jako prostě ty argumenty, že s tím si moc nepomohou a naštěstí teda v Evropě to moc nebere nikoho. Takže mohu říct, že když mám možnost se setkávat s lidmi, kteří jsou opravdu velké kalibry ve vědě, tak jsou to, myslím, bez výjimky, jsou to lidé, kteří mají velký duchovní rozměr. Dokonce bych řekl, že až někdy člověka zamrazí, jak si odpovědní, nebo jak jako myslí na své blížní, na ty blížní, kteří nejsou zrovna vědci a kteří třeba nejsou tak výkonní jako oni. Takže je v tom určitá velká pokora, protože co jiného vám zbývá, když pořád jako za jednu otázku, kterou vyřešíte, tři nové vám přijdou na stůl.
tak si myslím, že to jsou opravdu teda bytosti, které jsou o století nebo o dvě století vepředu právě i po té morální stránce, čili ten pocit je příjemný, jenomže bohužel tato úzká vrstva intelektuálů těch vědců je opravdu úzká všude ve všech zemích světa, takže jako ta většina je taková indolentní a nechá si nakukat lecos a žije teda pod dojmem mnoha iracionálních názorů, které dokonce to, co je na těch iracionálních názorech nejzajímavější, že ty názory jsou dokonce proti vlastnímu prospěchu těch lidí, kteří ty názory zastávají. Protože já jsem se s tím setkal už mockrát, že tak někdo, kdo prostě má nějaké trable, tak jde k té astroložce nebo astrologovi, tam teda mu vyklopí svůj problém, ten astrolog mu řekne samozřejmě tohle je, Jupiter je tamhle a Uran je tamhle, tak to všechno dobře dopadne nebo nedopadne, nebo musíte udělat tohle a tohle. Ten člověk mu zaplatí teda opravdu tisíce, ne 100 koruny, ale tisíce a odejde a ono se to nestane, tak on jde k tomu astrologovi znovu a nechá si znovu něco nakoukat a zas mu zaplatí a tohle dělá pořád, takže on pracuje proti své vlastnímu prospěchu evidentně, ale nedá si to rozmluvit, protože mu to připadá, že to je prostě ten správný člověk, který musí přece vědět, když jako se v těch hvězdách vyzná a hvězdy nelžou, jak oni říkají. No tak hvězdy nelžou, to je pravda, ale astrologové ano. Tak já bych se ještě chtěl zeptat, to je možná k tématu, jak je to s tím koncem 2012? To je paráda. Tak začalo to už před několika lety, ještě to řeknu jináč. My jsme se koncem světa museli zabývat v klubu skeptiků už mockrát, protože poprvé se zpráva o konci světa, co já pamatuju, objevila v roce 1982 a to, že bude nějaké seřazení planet sluneční soustavy v jedné přímce a tím pádem nastanou hrozné katastrofy a překlopí se rotační osa Země a podobně. A já jsem tedy opravdu nesmírně zuřil, protože jsem si říkal, jak je možné, že něco takového pitomého může napsat astronom. To totiž nebylo od nějakého laika, ale to bylo od člověka, který měl vyštudovanou astronomii, byl z Velké Británie a byl to teda docela populární vědec. A když teda se nestalo nic, tak on napsal ještě se svým kolegou novinářem druhou knížku, kde to revidovali a řekli, že jako se trošku spletli a že už vlastně ten konec světa byl, protože ve Spojených státech vybuchla sopka Helens ve státě Washington a to byl ten konec světa. No tak jako sopka je samozřejmě katastrofa, ale že by to byl konec světa, to ani náhodou. A ještě to bylo o dva roky dříve, než bylo to údajné seřazení těch planet na přímce. A kromě tohoto seřazení planet na přímce vůbec nebylo, protože v té chvíli, kdy to mělo podle těch dvou autorů být, a ten říkám, jeden byl astronom, čili ten to musí umět spočítat, tak ty planety byly v takovémhle úhlu. Ty nejkrajnější byly tady a ty druhé nejkrajnější byly tady, čili byl to jeden kvadrant, jo, prostě. Tak to už o moc víc ani seřazené hůř být nemohou, že? Nejhorší je, když jsou úplně proti sobě, ale tohle byla půlka, takže o nějakém seřazení se nedalo mluvit a ty fyzikální argumenty byly špatně. A od té doby se to opakovalo a možná si pamatujete na ty spousty předpovědí konců světa 1999, 2000 a 2001. To záleželo na tom podle toho, kdy si lidé mysleli, že je konec století a tisíciletí, protože o to byly také velké hádky. Protože lidé si neuvědomují, že nebyl žádný rok nula, že po roce minus jedna začal rovnou rok jedna, že, takže už 1999 jim připadalo, že to přijde, když ne, tak 2000 a potom ještě ti vzdělanější, kteří věděli, že teda je to století až 2000, jako 2001, tak ti to ještě posunuli tam, no nestalo se samozřejmě vůbec nic. Tak jsem si schválně dal tu práci a prohlídl jsem si internet, tak mezi rokem 2001 a 2012 je jako publikováno minimálně, ale jistě ještě víc, 25 konců světa v tom mezidobí a nejvíc teda právě na ten letošní prosinec na 21.12. Máme kolegu, který je velice zběhlý v majském kalendáři, protože ono ten majský kalendář, jak jsem tady už také připomněl, se dá navázat na křesťanský kalendář nejlépe pomocí astronomických událostí, zatmění slunce, zatmění měsíce a podobně, protože to jsou univerzální události, které se dají propočítat zpátky. Takže on tu práci si dal a ten kalendář majský je vůči tomu evropskému posunutý jinak než na toho 21.12., čili kdybychom to teda brali, ten majský kalendář samozřejmě nekončí, on končí mu jeden cyklus, že? Tak ten cyklus končí v roce 2117. Takže prostě ten prosinec letošního roku je nesmysl. Ale ten můj kolega, doktor Vondrák, také správně poznamenal, že už Jára Cimrman hlásal,
že významné historické události by se měly odehrávat ve snadno zapamatovatelná data. Aby to potom ty děti neměly složité, že ho si pamatovat, kdy byl konec světa. Takže ten 21. prosinec 12, to zní pěkně, 21, 12, 12, že jo, to se dobře pamatuje. Tak z toho důvodu vlastně to je ten Cimrmanův princip, proč je to teda jako takhle. No a my jsme potom jako v tom klubu Sisyfos jsme si říkali, no tak musíme přece jenom něco pro tu naši veřejnost udělat, když jsme ten klub, tak jsme udělali takový návod, jak teda se tomu konci světa vyhnout. Takže jestli byste dovolili, tak já bych vám to teď jako stručně zopakoval, protože to budete potřebovat už hodně brzo. Tak, v srpnu to už teda uběhlo, to už nestihnete, si vyberte celoroční dovolenou a jeďte na co nejdražší destinaci někam do ciziny. Účty neplaťte. V září se podívejte, co byste si ještě mohli koupit na leasing a kupte si to na leasing a ty splátky neplaťte. V říjnu neplaťte SIPO, v listopadu si nakupte prostě všecko možné zboží, které ještě v obchodech zbylo a v prosinci, 20. prosince si nažijte budíka na 22. prosince. Ty elektronické budíky to umějí, že? A tím pádem teda ten konec světa zaspíte, 22. se probudíte a teď se ukáže ta evoluční výhoda, kterou má Česko proti jiným zemím v Evropě nebo i světa, protože u nás všechny tyhle jako blbosti se vždycky opozdí o 30 let. Takže zatímco ostatní svět bude teda už po konci světa, tak Česko ještě bude mít 30 roků k dobru. Takže budeme mít všechny možnosti a kdo nebude skákat, nebude Čech. Já bych vám jenom chtěla říct, že celou tu naši přednášku, včetně diskuze, najdete tak během týdne na našem webu, takže si ji můžete poslechnout znovu. No a jinak, kdo byste chtěli posílat hromadným mailem naše pozvánky, tak tam je papír vzadu a tuška, tak se můžete napsat. Knížek je bohužel málo, nevím, jestli chcete říct, kde se dají dostat. Jako myslíte, těch, co jste tam nechal, protože už je to, myslím, rozebrané. Tak ty knížky se dají objednat. Ještě to funguje? Funguje. Jo. Ty knížky se dají objednat na nakladatelství Aldebaran, které je ve Valašském Meziříčí. Musíte dávat pozor, aby to bylo Valašské Meziříčí, protože existuje ještě jiné nakladatelství Aldebaran, které prodává astronomickou literaturu a to je v Praze. Takže tyhle dvě knížky jsou teda z Valašského Meziříčí a dají se objednat na dobírku, se to dá poslat. Tak děkujeme.